Tohle všechno je možný i díky patronům Rybománie. Takže jestli se ti moje tvorba líbí a rád by se mě podpořil, můžeš se stát jedním z nich. Jestli se tak rozhodneš, budeš si užívat řady výhod. Uvidíš a uslyšíš bonusovou část tohoto rozhovoru, budeš mít dřívejší přístup k mojí tvorbě, dopředu budeš vědět, kým budu natáčet a můžeš hostovi položit otázku a je toho mnohem víc. Všechno to zařídíš na www.rybomanie.cz a nebo přímo na www.patreon.com lomeno rybománie. Všem stávajícím patronům moc děkuju. Co to jsem tam dojel, začal lejt jak blázen. <laughs> jo, tohle se nám někdy stane každému. A stávat určitě i bude. Uživatelům rybářský sociální sítě Fishsurfing by mohlo ale zase o něco míň. Nově je totiž do map ke každému revíru přidáno počasí a to jak aktuální stav, tak předpověď na další dva dny. Další novinkou je potom možnost vyhledávání v mapy podle měst a obcí, kdy se vám po vyhledání zobrazí automaticky nejbližší revíry. Například na dovolený potom budete přesně vědět, kam máte vyrazit. Sponzorem podcastu je rybářská sociální síť Fish Surfing. Rybománie! Místo pro všechny rybomaniaky. Ahoj, zdravím všechny rybomaniaky a vítám vás u sledování a poslechu další epizody podcastu Rybománie. A mým dnešním hostem je velký rybář, vláčkař a možná nejen to, a to nám všechno poví Michal Machálek. Ahoj Michale. Ahoj Dave, Čau, za jsem moz, Já jsem moc rád, že jsi tady. Ty jsi zase jeden z těch, který to má daleko. Říkal jsi 10 minut nebo kilometrů od verčí kolejových, tak... S Veronkou to máme k sobě hodně blízko, ale ta cesta sem byla příjemná, já jsem se na to upřímně těšil, propojili jsme to i s nějakým výletíkem, takže nebude to jenom tak na otočku. Super, ještě jednou moc díky, že jsi tady, že jsi přijal pozvání. Hele, já začnu netradiční otázkou, kterou tady jako většinou nezačínám, jak se máš, Michale? Skvěle, skvěle, je to těžký, ale skvěle. <laughs> jo? Tak, to je, to je super. Hele, já jsem Michal tady na začátku vlastně říkal velký vláčkař, velký rybář. Nicméně, jakým rybolovním technikám ty se věnuješ? Jak jako to uvedem na začátek. Dave, asi to vememe úplně od samého začátku. Začínal jsem jako pitlak. Začínal Jasně. jsem jako pitlak, jako každý malý kluk, jako každý rybář. A začínal jsem prostě se žlutým proutkem s kovovou spojkou, s tokozem, vlastcem, nevím, jestli 40, -tko, 50, -tko, prostě tehdy, co tam bylo, to tam bylo. <laughs> to si pamatuju, Háček a kurka chleba. Pamatuju si na to, jak dneska s dědečkem jsme seděli na malé řece, která teče u mě pod domem a pamatuju si na svého prvního tlouště. Takhle to začalo. Jo, tehdy mě tam chytil porybný, samozřejmě nechytil mě jenom jednou. Potom můj tatínek byl policista, takže Pozor, ty seš příslušník a tvůj syn tady pytlačí, udělej s tím něco, takže se s tím něco udělalo. Ať se vrátím k tvoji otázce. Já miluju všechny rybolovné techniky. Já se mm -hmm. snažím být univerzálním rybářem a snažím se najít to svoje. Mm -hmm. Snažím se prostě nebýt jednostraný, ale v každé té rybolovné technice si najít něco. Buď je to odpočinek, anebo je to nějaký středobod zájmu. Mm -hmm. Takže miluju všechny, ale samozřejmě, řekl jsi to správně, miluju přívlač, miluju Dravce. Jo, je to, je to takový jako hlavní? Je to jako třeba v procentuálně, když jdeš jako v tom roce na ryby, tak je to hlavně? Vláčka? Je to hlavní, je to hlavní, protože mě dravá ryba zajímá. Dravá ryba je něco, co opravdu potřebuješ přelstít, u čeho musíš přemýšlet a možná si tam tak trošku posunuješ i svoje osobní hranice. Monotónním se ti to asi nikdy nestane. Hmm. Pokud měníš místa, pokud nezůstáváš stabilně na jednom místě. Máš pravdu. A to je možná i jako ta zásadní věc, která na tom tak láká a baví mě, že prostě střídáš ty místa, chodíš kolem té vody. Já asi by mě jako nebavilo, když se jako na to bobkaření ne necítím, ale věřím, že k tomu možná taky samozřejmě časem dojdu. jak to vidíš třeba, když jsme u té přívlače, takový jako vývoj přívlače v Čechách? Asi se shodneme na tom, že je obrovský boom, vík? je to, je to obrovský boom? Mě to trošičku zaráží, trošičku mě z toho mrazí, protože pamatuju si na doby, kdy já jsem s přívlačí začínal. Ono to není zas tak dávno, ale mě je 25 a pro ty dnešní zkušené rybáře, nevím, jestli můžu vyzvědnout nějaká jména, ale pro mě guru, člověk, kterému jsem za tohle všechno vděčný a nejenom on, ale jeho manželka, manželé Foltínovi, Joška Foltín, Pavlína, uh, Hlavně Joška může hodnotit, protože on u té přívlače, uh, myslím si, že u zrodu opravdu stál. Uh, Milda rosypal, můj kolega. Jezky, uh, podle mě se to ubírá neúplně správným směrem. Vážně, vidíš to tak? A mám z toho trošku obavy, protože firmy dneska přichází s novinkama prakticky co půl roku a myslím si, že víc je to pas na rybáře, jak na ryby. Ale každopádně je hezké vidět, co všechno jde ještě vymyslet a kam to jde posunout. Hmm na jednu stranu mě to zajímá, co bude v budoucnu, a na druhou stranu z toho mám trošičku strach. Já taky, no. A jako, co myslíš, že třeba bude v budoucnu? Jako, přesně jak říkáš, těch nástrah se chrlí na ten trh takový neskutečný množství. Je to samozřejmě pořád o tom, že musí ty firmy vymýšlet nové věci, aby prostě prodávaly. To, to, tak proto, víš, jak, že to, že to tak je. A ono možná, kdybychom tam dali prostě starý od relaxe, tak bychom možná nachytali podobně. Těžko říct. Ale Přesně jako kam si myslíš, že to třeba může jako za pět let jako dojít, že to bude třeba jako elektronický ty nástrahy, nebo víš jako, co myslíš? Upřímně nevím, kam se to dostane, protože už dneska jsme v té rybařině tak moderní, tak extrémně moderní, že si nedokážu představit, co bude za pět let. Hmm. To je za mě v rybařině v 21. století strašně široký pojem a jo, strašně, strašně dlouhý horizont. Hmm. Možná z mé strany tento podcast bude plný kratoučkých příběhů. No to je jedině dobře. To Tři jen roky jen zpátky jen. se řeka Morava, kterou mám kousek od domu, zvedla do uh, extrémního stupně. Bylo extrémní ohrožení hmm. a já jsem vyrazil uh, na sumce. Samozřejmě to byla nejlepší doba. Jsem čekal, já jsem za ten jen den jen. měl 10 sumců na prutu, Vytáhl jsem pouze jednoho, měl na dva metry. A byl to... Nebo bylo to období tří nebo čtyř dnů, kdy to nastoupalo extrémně, drželo se a pak začalo padat. A já jsem přijel na místo, byl jsem připravený úplně na všechno. Měl jsem všechny druhý nástrah. Přijel jsem na ústí malinkého potoka, který ústil do řeky do Moravy. A samozřejmě ten potok netekl, protože ta Morava byla tak vysoko, že se z toho stal stoják. Chápu. Jeho ten proud byl tak silný. Ano, ano. Spíš se to tlačilo do toho potoka. Já jsem tam přijel s mým kamarádem, vyzkoušel jsem úplně všechno. Přišel tam malý klučina a já jsem v tom viděl sebe. Tomu klukovi nebylo víc jak 10 let. Červený teleskopický prut, červená jigová hlava. Pamatuješ si, jak ty džigové hlavy jsi musel propichovat, no, aby to navázal, no, jasný, jasný, to, byl to byl zalepený. To, ano. <laughs> a 15 cm žlutý twister. Já jsem ty místa perfektně proházel úplně vším možným. On dal tři nahazy a vytáhl 93 cm dlouhého cendáta. V tu jsem si sedl, díval jsem se na něho, usmál jsem se a Vlastně to... zjistil jsem, že nechápu vůbec nic a nerozumím. A to je nádherný čemu. na tom být. Jak tohle to? Jasně, jo. jasně. Uh, přesně, jako samozřejmě, ty si říká, pas na rybáře, naprosto, naprosto s kým souhlasím. Na druhou stranu, prostě rybáře, už dál víc, chápu, že ty firmy prostě musí, musí, musí jít ten biznis. Taky jsem hrozně zvědavý, kam se to posune. Uh, jak to vidíš třeba s populací dravých ryb v Čechách? Jednoznačně je ta tendence sestupná. To mě hmm. nikdo nevymluví. Myslím hmm. si, že spoustu rybářů, nebo většina rybářů se mnou bude souhlasit. Ta populace dravce kor v posledních letech klesá enormním způsobem. Já si myslím, že pokud se tady něco rapidně nezmění, já bych si strašně přál, aby se něco rapidně změnilo, hmm. ale pokud ta změna nenastane a nebude razantní, tak za chvilku budeme znát dravce jako jsou candáti, kapitální candáti, kapitální štiky. Možná sumce se to ještě tak netýká. Možná se mnou sumceři budou souhlasit a nebo nebudou. Myslím si, že sumce se to zatím netýká. Mm -hmm. no, Ale candát, štíka, okoun jsou na tom hodně špatně. Z mého názoru. A když říkáš uh, razantně něco změnit, uh, napadá ti co třeba? Já když dělám změny, a to třeba i u mě ve firmě, tak ta změna je fakt razantní. Já řeknu stop a to znamená opravdový stop. Nevím, jak by se na to dívala většinová populace. Nechci tady být zas za nějakého extremistu. Samozřejmě každý rybář má právo na to si vzít dravou rybu. Já si tu dravou rybu taky vezmu. Pravidelně si vezmu 20 dáty ročně. Jasně. Uh, leto jsem si nevzal ještě ani jednoho. Možná si vezmu jednoho nebo dva. Ale rozhodně nesouhlasím s tím, aby prostě v 21. století v moderní rybařině bylo přípustné si vzít 50-60 centátů ručně. Hmm. Jsou takový, znám a není to jeden člověk, jsou jich jo? desítky. Jo? Znáš mm -hmm. Mm -hmm. To znamená omezit nějakým způsobem počet dravých ryb, kterým můžeš odnést za rok. Jednoznačně, jednoznačně. Pokud se na to podíváš i z té finanční stránky věci, tak prostě ti to nesedí. No jasně. No Koupíš tak... si povolenku za, hele teď nevím, kdybych zaplatil za povolenky 5000 korun, prostě pokud si odnesu 20 ryb, tak ta ekonomika tam nesedí. No, jasně, no. Jo, Pokud se na to budu dívat ze stránky nebo ze strany hospodářů, organizací, tak oni to musí vidět. Jo. Pro rybáře to je ekonomicky samozřejmě strašně výhodné pro ty, kteří. A ty to moc dobře určitě znáš ty případy. Jedu na ryby, projel jsem tolik a tolik, který mám účtenku za troje háčky, koupil jsem si deset plotiček, koupil jsem si pruty a už počítám. Jo. Jasně, jasně. Samozřejmě, dneska se s tím stykám míň a míň, ale stykám se s takovými lidma. Přesně jak říkáš, míň a on tady vlastně nedávno byl Petr Klásek, jestli ho znám, znáš, tak, tak vlastně ten tady říkal, že tenhle ten přístup byl, když on byl mladý, absolutně to měli všichni. Ano. Každý prostě koukal na tu ekonomickou stránku věci, aby se mu prostě vyplatil na ty kapry, když tam dojel prostě na tý motorce a tak dál. Ale myslím si, že zase na druhou stranu to situace možná není tak strašně negativní, protože ten chyť a půzky, jako si myslím, že je čím dál jako, populárnější, jako v v mezi mladými určitě si myslím, že ta budoucnost třeba není tak špatná. Já za sebe můžu říct, že jsem neortodoxní chyť a pušť, protože jsem tady řekl a to přiznám každému, to stejně. že si dravce vezmu, já si rybu vezmu, protože rybu mám rád, Kor dravce, miluju sumce, miluju hmm. sumce kolem 80 cm až metru. Jasně. Stalo se mi, že jsem vzal sumce, který měl nad 150 cm, protože jsem ho prostě vlastní vinou zabil, háček bylo hluboko, trefil jsem mu Tepnu a ten sumec, když jsem ho vytáhl, tak prostě uh, vykrvácel. Jasný. Ale uh, zkusím se zastat i těch rybářů, kteří odsuzují ortodoxní chyť a půst. Na druhou stranu, když se na to podíváš, tak my jdeme se pobavit na úkor zdraví nějakého tvora. A z mé vlastní zkušenosti, těch dravců spadne taky spoustu. Jo, Spoustu jich padne, protože ho vytáhneš buď z velké hloubky, hmm. dlouho se s ním fotíš. Dlouho mu to vytahuješ, slamy. Používají se uh, stingry, říkám to správně, okay. Přívěsné trojháky, ale... systémy. Já je taky někdy používám, ale snažím se nad tím přemýšlet tak, aby když ten přívěsný systém použiju, protože dravci jsou opatrní, nebo používám fakt velké nástrahy, mm -hmm. tak se snažím ten trojháček nebo dvojháček dát co nejmenší, aby ho případně mohl uříznout. Jo, Takže ono je to, myslím si, že souhra náhod a souhra všech faktorů. Rybářů je strašně moc ten rybářský tlak je velký a myslím si, že populační ryby klesají. Hmm. Ale možná se hmm. to dá říct i o kaprovi. Samozřejmě kapr je trošičku jiná kategorie. Kapr je asi, co se týče komerce, nejvíc populární ryba. Umíme ji vyprodukovat Právě. za co nejnižší peníz opravdu velké množství. Přesně Což se o dravcích říct nedá. Dravec je náročný, sám to moc dobře víš. Teplota vody, kyslík, krmení a tak dále. I když víme, že dneska umíme dravce udělat na granulích. Jo? Každopádně, kdyby se sadilo do vody dravců, co se sadí kapru, tak jsme zase někde úplně... Fakt se dělají dravci na granulí? To jsem nikdy neslyšel. Fakt? Jo? Candáti na granulích to dělají běžně. V jo? Maďarsku je to úplně běžná praxe. Fakt? Mm -hmm. Ale přesně jak říkáš, ono prostě vyprodukovat jednoho kapra jednoho sandáta jako ekonomicky a je, je úplně jinde, že jo? A proto máš naprosto pravdu, ale ono se to zavádí. Jo. Třeba teď se tady schválilo v Jižních Čechách právě, že bude, a teď jako nechci kecat kolik, jestli 10, 20 těch ryb za rok, zvedají se nástražní rybičky a tak dál, takže jako myslím si, že se na to myslí, on tady, nevím, jestli si náhodou neviděl s Tomášem Kočicou ten díl, on tady zase na to, do toho se vnášel ten opačný pohled samozřejmě a ten vlastně tady hodně mluvil o té ekonomice, že se to nedá na to takhle koukat, že ta povolenka stojí mnohem míň než tolik ryb, kolik si může vzít, že prostě takhle jako, že vlastně se je vlastně neziskovka, že, že, takže Takhle doufejme, že ta budoucnost bude lepší, než, než říkáš, než trošku oba možná čekáme. No. Já se snažím to hodnotit z vícero úhlu pohledu. Nechci stát ani napravo, ani na levo, hmm. nechci být ortodoxní pravičák, levičák, ale snažím se si na to vybudovat svůj vlastní názor, nikomu ho nenutit. Pouze říct svůj názor a když to srovnám ze státy, kam já jezdím, Česko, Slovensko, Maďarsko, Irsko a další státy, tak třeba, věřím, že se k Irsku dostaneme, ale já to myšlenku mám teďka v hlavě. Určitě. V Irsku nepotřebuješ povolenku, krom lososových vod, anebo pokud jdeš chytat lososy. Já pokud přijedu do Irska, tak si můžu zachytat kdekoliv, můžu si odnést určité množství ryb. V Irsku je rybářský sport taky velmi populární, muškaření, že? Mm -hmm. a samozřejmě taky přívlač a lov dravců všeobecně. I přesto všechno v Irsku nezaplatíš nic za povolenku, ale těch ryb je tam spoustu. Jo, takže hele, tohleto téma by se dala asi omílat hodiny, hodiny, desítky hodin, dnů, týdnů, měsíců, let, ale pořád si myslím, že vrátím se k tomu jádru věci, že v České republice už je teďka hodně zvýžený ukazováček, mm -hmm, mm -hmm. co se týče té populace ryb. Naprosto se Mám z vlastný. toho strašný strach, protože já rybařinu miluju. Samozřejmě, já ryby chytám, ryby pouštím, ryby si vyfotím. Vím, že jsem tomu taky trošičku napomohl sociální média a tak dále a tak dále a mám z toho upřímně strach. Proto třeba ty mě sleduješ letos, kdybys mě sledoval roky předešle, tak zjistíš, že jsem byl daleko aktivnější. Fakt? Dneska už tak aktivní nejsem, co se týče postování, co se týče nějakého focení a prezentování na sociálních médiích. Mm -hmm. Uvědomil jsem si to. Jo, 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 ale plně se přiznávám k tomu a nestydím se za to si to přiznat, že jsem tomu taky trošku napomohl. Chápu. A nejenom já, ale všichni, kteří prezentujeme na sociálních sítích. Hele, hrozně hezky to tu říkal Dominik Lanzmann, říkal, pojď mi si prostě přiznat, že ve svým volno chodíme trápit ryby. Ano, <laughs> je tak to je. pravda. Tak to a my je. je taky hrozně krásný, to jsem tady taky několikrát zmiňoval, že prostě člověku, který nikdy ryby nechytal, nedokážeš vysvětlit, proč chodíš ty ryby chytat. Trápíš, že je působíš nějakou jako bolest, byť zase na to existují dva, dva názory, jestli tu bolest uh, prostě děláš nebo ne. A nebereš ty, ty ryby. A teď jako lidi, kteří to nemůžu pochopit, proč to tak děláš. Mm -hmm. Na jedné straně tady mluvíme o tom, že těch ryb ubejvá, že je vlastně možná zabijíme, že ty ryby popadají, nebereme je a zároveň mluvíme o tom, že je třeba je chránit. Nevíš, co to tak. To vždycky tam bude ta třecí plocha zajímavá. Bude, bude. V tom, to v tom, je to zvláštní, v tom je to možná hezké, v tom, uh, nebo díky tomu otevíráme témata, o kterých se můžeme bavit z toho rybářského hlediska. Díky tomu se tady o tom můžeme bavit. Jasně. A já osobně nevím, kdybych, Té přírodě chtěl na 100% pomoct, tak asi úplně z rybářského sportu musím odejít. Protože já jsem taky to ano, kolečko ano, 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 v tom ano. velkém stroji. Prostě Já, nepomáhám. Protože. Přesně. Já jsem jednou dokonce čet takový jako radikální názor, myslím, že to bylo někde na mrku. A ten mi obsahle, když tady všichni mluvíte furt o ochraně, tak prostě chytejte bez háčku. No. Jako, tak chytejte bez háčku, je to ne? Máš kontakt, dobrý, rybám. <laughs> Hele, prostě všichni jsme trochu lovci, asi nás to baví, to dobrodružství, to překvapení. A naprosto s tebou souhlasím, že ale musíme se chovat co nejšetrně. Moc se mi líbí, že na, na tobě že to máš hodně v hlavě, že chodíš v říkáš stingry, malý háčky, to je určitě ústehodný. Asi máš tu rybu hodně, nebo tu ochranu na paměti, když chodíš na ryby, Já, když jdu na ryby, tak uh, se snažím primárně vypnout. Dále, to je druhá věc, proč chodím na ryby, chci zažít ten adrenalin z toho no, záběru. Přívlač, no. pokud ti do toho kopne velký sandát, nebo ti to napálí velký bolen, nedej bože, fakt krásný sumec a ta voda je fakt jako trošku zvedla, tak je to něco nádherného. Dostaneš no, ten jen. kopanec, je to ten adrenalin a na druhou stranu se nad tím snažím přemýšlet, protože mám doma teďka dvě krásné velké jezírka, kde jsem si začal budovat nějakou svou ideu. Z Maďarska jsem přijel plný dojmu, z toho důvodu jezdím do Maďarska, natchla mě ryba Black Bass, dravec, a já s tou rybou dělám určité pokusy a snažím se zjistit, co jí vyhovuje, čím ji můžu ublížit a tohle se snažím aplikovat i u té vody. Mm -hmm. jo, protože uh, upřímně, teďka jsem byl na Slovensku uh, asi na tři hodinky nebo na čtyři hodinky u kamaráda. Byli jsme na rybách a kamarád říká, hele, koupil si slovenskou povolenku, tak si to jedno sandáta vem. Mě začalo mrazit jenom z toho, že bych toho sandáta měl chytit a dát mu po hlavě. Protože vím, jak moc jich ubývá. Mhm. A vím, že uh, i těma dvouma trojháčkama, které mám na těch obladech, úplně tomu jako nepomáhám té rybě. Ale na druhou stranu, pokud toho sandáta chci vytáhnout, kortečka v létě, nebo chci maximalizovat pravděpodobnost toho svého úspěchu, tak prostě ty troháčky musím používat. Hmm. Je to tak. Je to tak. Ale jak říkáš, to bychom tady možná mohli rozebírat prostě dny a dny a vlastně no. bychom nikdy k tomu nedošli. Ale určitě je třeba, aby jsme se všichni chovali co nejspovědic. Na, na to s kým s tebou naprosto souhlasím. Ale když jsme u těch jezírek, tak se zase vrátíme zpátky, k čemu jsem se chtěl dostat. Ty si vlastně říkáš takový všedebář, mm -hmm. hlavně přivlač. Uh, jak to máš s uh, kaprařinou? Jsi... rozděluji do několika kategorií. Tak, jak ta přívlač nebo vůbec lovdravců mm -hmm. se dá rozdělit na několik kategorií, tak je kapražina. Jsou tady borci, kteří s kapražinou začínali. Je tady pár velkých kapražských firem, jsou to ikony, a oni jedou tu tvrdou ortodoxní kapražinu. Možná si teď trošičku budu protiřešit. Někteří z nich úplně obrátili a začali prostě v té kapražině hledat něco, něco jiného. Nevyvážejí. Nevozí se o 300-400 kg krmení. Pamatuju si karpty mizera. Ty videa, ty dívka, to jsem všechno viděl, jak se mm -hmm. to tam všechno připravovalo. Na tohle já jsem nikdy nebyl, abych prostě přijel. Den si chystal kemp, abych vezl něco kilometr daleko nebo půl kilometru daleko. Nikdy mě to nebavilo. Vždycky mě bavilo být aktivní, takže kapra jako takového miluju. Myslím si, že to je neskutečně inteligentní ryba na jednu stranu, na druhou stranu je skutečně hloupá ryba, jako každá ryba, když je hladová. Jasný. <tězni> jo, je to přeci jenom zvíře, ale myslím si, že umí přemýšlet. Takže kaprařinu mám rád, kapra mám rád, mám doma svoje miláčky, kteří mají přes 10 kg, s kterými se hrajou. To musíš se dostat, ano. S kterými se hrajou, experimentuju s nimi a prostě snažím se jim přijít na kloup. A... Takže kaprařina, jo. Miluju Alana Blaira, Mám rád Anglii, mám rád street fishing a mám rád takovéto lehké rybaření. Vezmu si prut, mm -hmm. háček, naviják, vlasec, jdu s deseti rohlíkama a užiju si to víc, jak kdybych vytáhl 30-kilového kapra, nebo 20-kilového kapra. Chytnu třeba 5-6 kaprů, kteří mají 50-60. Mm -hmm. Nebo chytnu 2-3, mě to Chodíš úplně teda, chodíš na kapry? Chodím, chodím se odpočinout, jdu se někam zašít úplně mimo lidi. A, a to tam... teda, jo? Mlaskačka, jednoznačně. <laughs> mlaskačka nebo freeline? Prostě vezmeš háček. Freeline dáš si, na háček si dáš třeba zrnko kukuřice, anebo o, okrájíš bojilý, nějaké měkké bojilý mm -hmm. a napíchneš ho normálně na háček a hodíš prostě jenom ten háček, tu kuličku na tom háčku hodíš tři metry od břehu. Mm -hmm. A sedíš tam a čekáš. Pruty si položíš na věákama nahoru, na zem a pozoruješ vlastně nastavíš si brzy a miluju to. Jo, je, je to boží, je to, to fakt věřím, boží. To věřím, to věřím. Jo, z toho důvodu jsem i... Součástí asi můžu říct Vždy, o, je to bři, Car Dream Association. Je nás tam vícero kluků, zakladatel Rostia Masopust. A já jsem si v tom Car Dreamu našel své kategorii. Jsou tam kluci, kteří chytají z člunu, jsou tam kluci, kteří chytají ortodoxní tvrdou kapražnou klobouk dolů před něma, být dva, tři týdny někde ve Francii, Hei. klobouk dolů, jo, šuny, Peťa Šimonič a tak dále. Fakt klobouk dolů před těma borcema, určitě tam našli to, co tam hledají. A já jsem si našel tu svoji kategorii baví mě anglický styl, takže kaprařinu jsem nezavrhl, i když občas si z toho dělám srandu, že kapr z prostý slovo, jo. A když řekneme canda, tak po něm řekneme amen. Jo, snažím se si z toho dělat. To jsem si na Facebooku, jo. jo něco takového. jaký jo, jo. tam bylo. Jasně, jasně. Jo, ale nemyslím to vůbec jako vážně Chápu. a špatně vůči nikomu. Chápu. Snažím se to trošku vždycky odlehčit. Já situace. jsem dokonce na YouTube viděl nějaký jako videa, kde si mluvil u kaprových prutů. Ty jsi dokonce říkal, že si byl kdysi u Lukáše Krásy hmm. nebo něco takového, hmm. takže, takže tu kaprazinu máš ze sebou a teďka se se posunul spíš k té přívlači, a když se občas nekapříkáš. U Lukáše Krásy uh, to bylo zase jenom o přívlači, bylo to o dravcích, ale samozřejmě s Lukášem se nedalo existovat bez toho, aniž bys na ty On má Saharu, já jsem na Sahare strávil spoustu času, zase jsem si tam hledal to svoje, hmm. uh, Přelouč a okolí Labe nádherná místa, nádherné vody, takže kaprařina jo, nějakým způsobem mě poznamenala. Velké díky Lukášovi patří taky, protože já jsem vedle něho vyrostl. On mi dal taky nějaké šance a dal mi možnosti vstupu do toho rybářského světa, zase z toho druhého pohledu, jo, do toho marketingu, vůbec do výstav a tak dále a tak dále. A jak říkám, kapražinu nezavrhuju, kapry mám rád, miluju je, ale že bych byl ortodoxní kapraš, to fakt ne. No já si právě chci dostat samozřejmě k tomu, že když se teďka lidi podívají na tvůj Instagram, podívejte se určitě na Michalovo Instagram, tak by člověk řekl, to je Tam prostě máš spoustu úžasných, nádherných videí. Ve slow motionu, jak kapři, ty je krmíš nějakýma piškotama, Na no to se určitě podívejte, protože to jsou úžasné videa. prostě kde to je? To jsou ty je nějaké tvoje zírko a tvoje ryby. Mm, mm, jo? To jsou moje ryby. To jsou moje ryby, přiznám se k tomu, úplně veřejně se k tomu přiznám. To jsou moje ukradené ryby kdy já jsem na jednom takovém malinkém rybníčku, který nepatří pod svazové vody. Mm -hmm. a tehdy jsem tam chodil na splávek a ten rybník byl plný nádherných malých kaprů. Ale já jsem pozoroval několik let, že ti kapři tam prostě nerostou a stalo se mi, že jsem chytil dva, tři kapry po sobě. Oni měli 30 centimetrů, jo, ale měli nádhernou stavbu šupin, stavba těla a to, jak vypadali, tak jsem říkal, mám jezírko. Nedalo mi to, takže pár <laughs> jsem si jich tam jako uloupil, nikdo tam chodí, ne, jasný, nikdo tam nechodí chodí chytat, není to svazová voda, prostě jsou tam jenom kapři, je to v lese. Jo, takže čemu jsem neuškodil, kapry jsem nezabil a už jsem se setkal i s tím, že krádeš velké kapry ze svazovky, není možné, že máš jako kapry na 10 kilo, dneska kluci mají kolem 12-13 kilo. Ty to je. Uh -huh. jo, a já jsem si je bral, když měli 30 cm. Wow, jak dlouho, jak starý už teda? Já si myslím, že mají 10 let. Tak dlouho je máš. Já si myslím, že mají 10 let. Ty, ty, se mnou, ty, se mnou, prožili spoustu věcí. Ty jsi říkal, že i e 25, 20, takže v 15 jsi se tam nanosil a to jsou teda takový tvoje domácí zvířátka. Jo. Jo, jo. Znovu říkám, určitě se podívejte na Michalova Instagram, protože ty videa jsou jako, legendary. To jsou nádherný. Jako. Takže ty si tam takhle chodíš krmit. Za kým jako všichni drží? Nebo všichni pošelkň, všichni jaký? drží. Fakt? Všichni drží. Ale zase, abych ze sebe nedělal něco, co nejsem, nebyl to můj nápad s tady těmhle videama. Zase má to uh, kořeny v Maďarsku, mm -hmm. kdy jsme krmili basy. Pokud scrollneš dolů na mém Instagramu, tak tam uvidíš videa, které jsou bezkonkurenční a Právě. Já je vlastně viděl, teď jsem si to uvědomil, jasně, jasně. Můj kamarád z Maďarska vlastní 320 hektarové pískovny. Uh, máme stejné smýšlení, díváme se na přírodu jinak, a on mě vnuknul právě tady tenhle ten nápad. Já jsem si to chtěl udělat doma. Prostě on má 23 hektarové pískovnu, tak já si udělám něco v menším měřítku doma. Jo? A samozřejmě chtěl jsem tam basy. A on mi říká, vykašli se na to, já basy mám, jeho kanál vyrostl, má dneska 100 000 lidí na, na Instagramu. Není to o těch číslech, je to, jesně. je to spíš o lidech, kterým se to líbí. Jesně. A bas samozřejmě je spojený s Amerikou, takže spoustu diváků je z Ameriky. A já si tak říkám, Hle, Česko, kapražina, Evropa, kapražina, já to zkusím s kaprama. A lidem se to líbí. Funguje to. Na TikToku mi vylezly čísla na nějakých 18 tisíc během roku a půl, aha, aha, aha. což taky není špatný. Já se nevím, protože ty videa jsou fakt moc hezký. Jako. A lidem se to líbí, ale vůbec nechci používat svoje mazlíčky jako nástroj toho, že bych se chtěl zviditelnit, ale prostě chci ukázat, jak to dokáže být jako hezké. Snažím se najít kontrast mezi jarem, létem, podzimem a zimou, jak ta ryba vypadá, jak se mění. A já s těma rybama žiju dnes a denně, takže vidím, kdy ta ryba zhubla, vidím, kdy ta ryba nabírá na zimu, je to na ní poznat a je to prostě něco strašně, strašně krásné. <laughs> Máš je pojmenovaný? Nemám je pojmenovaný, <laughs> ale poznám si je, prostě vyrůstal jsem s nima, žil jsem s nima nebo žiju s nima a můžu ti říct, že jsou to naprosto rozdílné osobnosti. Za mě ryba má duši a ryba je osobnost. Jo? Jo? Je to tvor, který přemýšlí. To Věřím tomu, jako každý člověk mám v životě situace, kdy ti není dobře, je ti těžce, něco se v ti v životě stalo a já si to chodím vždycky omlouvat, nebo vysvětlit, jako k vodě. Prostě vypnout tam a vypustit ty myšlenky. Možná se to jenom myslím, ale dneska o tom začínám být čím dál tím víc přesvědčený, že ta ryba moc dobře pozná stejně, jak pes, když je ti špatně, nebo kočka. Tak i ta ryba, když je mi špatně, nebo nemám dobrou náladu, nebo něco se mně děje, tak mám pocit, že ona mě chápe, že to ze mě víc cítí. Mm -hmm. Mm -hmm. Zajímavý, jo, ale jako... Možná je to blbost. je to blbost, ne, Možná je to blbost jako... ale prostě já to miluji, baví mě to, na tím takhle přemýšlet. Cítíš to tak, jako, jako proč ne? Jako konec konců, jako kdo jiný by to měl říct, když let, jako nebude moc lidí, no dobře, tak pár lidí z Jirka má, ale jako 10 let od 30 cm kapříka, to tak tedy by znáš naprosto dokonale. Hmm. A věřím tomu, že jako vidíš, jako, že změny nechování a tak dále. Jak, jak moc těžký je třeba starat se, kolik jich tam máš? Ale těch <coughs> mám dohromady šest. Těhle těch mám dohromady 6. velký ryby, říkáš, 12 kilo. Těhle těch mám dohromady šest, s tím, že ti listy jsou dva. V druhém jezírku, v tom menším, v tom mám něco jsem přidával, nedokážu mm -hmm. ti říct, kolik Jasně, je tam nevagí, přesně, ale plus tam mám další čtyři velké koje přes 80 cm, mám tam dva candáty, možná jsi viděl video se candátama. Viděl. Candát bude žrát z ruky a jako bude to naprosto ochočený mazlíček, mám tam vizu, mám tam jesetra, který Prakticky, když už k tomu jezírku jdu, možná cítí vibrace nebo to, že dupu, a jakmile přijdu, okamžitě je u mě. Fá. Mám tam basy, mám tam dva okouny velké. No krásný, prostě no krásný. Ta skvadra je fakt jako rozmanitá Užasný. pestrá. Užasný. Jak třeba jako se staráš uh, o ty sandáty? Jak je, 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 je chrmíš? Rybama? Jo. Přijdu, zašplouchám do vody, sandát přijede, většinou přijede tak na dva, na 3 metry hodím mu tam rybko, on si veme. Mrtvou? Mrtvou nebo živo? Nebo živou. Hele, já tu živou rybku možná teďka jako ochranáři nebudu moc rádi. Já tu živou rybku třeba podržím 30-40 vteřin v ruce, trošku ji přidusím a když ji hodíš do vody, ona je taková malátná, aby ten sandát měl šanci, že ale on si jí veme. Yes, on si jí veme. Yes, yes. On, když je tak si veme. Je to každodenní práce tak takovýhle mm -hmm. jako? Ne? Mm -hmm. ne, ne, Nesmíš je každý den krmit, protože teďka s tím bojuju třeba. Přestal jsem krmit, bojuju se zelenou vodou. Jo, mm -hmm. prostě z nějakého důvodu. Uh, já o tom moc nevím, Yes, proto je. se ptám, volám do velkých firm, tady v Česku je asi jedna z největších firm Banat, a snažím se tam s nimi o tom bavit, a oni mi říkají, že ty jezírka mám v kaskádě, jo, ale nejsou propojené. Prostě jedno je, já jsem v kopci, takže jedno je na a mm -hmm. druhé je pod. A on říká, když postavíš dvě identické jezírka vedle sebe, tak každý se bude chovat jinak. Mm -hmm. A právě mi poradili, ať přestanu krmit. Takže krmím, ty, jo, já nevím, kapry jedenkrát za dva, za tři dny. A candáty taky tak nějak. Fakt? Mm. Já, já. Super. super. No hele, pojďme, pojďme odskočit od kapru, pojďme se hrát k přívlači. Máme vlastně, tak nemůžeme říct kousek, ale dá se říct, že zahájení ještě bylo jako nedávno. Uh, jakou máš takým sezonu? Uh, sezonu mám takovou, že na ryby skoro nechodím. Skoro nechodím. Skoro nechodím. Otvírám novou firmu, uh, mám s tím spoustu starostí, léto je hodně horké, vody je málo a rybářů je moc. Na zahájenou jsem nebyl. Nebyl, nebyl. Byl jsem prvního června na Slovensku zahajovat, ano. tam paradoxně jsme byli sami dva, Fakt, na Váhu. byli jsme tam sami dva, na nádherném místě, místo plné ryb, nachytili jsme spoustu krásných sandátů, měli jsme i velkého sumce, menší sumce, parmy, tlouště, boleny a tam jsem si to užil, nabažil jsem se toho, byl jsem tady v Česku tři dny a odjel jsem do Maďarska na Uhum, uhum, jo, takže zahájená a dravcová sezóna v Česku zatím spíš na bodu mrazu. Bylo si třeba kolikrát takhle? Dostaneš se málo, jak jsi říkal. Já se můžu dostat na ryby prakticky, kdy chci. No, jeský. Ale mám teďka nějakou prioritu, kterou chci dotáhnout, takže veškerá moje pozornost jde stranou od ryb. Byl jsem od té doby asi desetkrát. Vždycky to byly tak tři, čtyřhodinové vycházky, ale prostě málo vody. Moc lidí. Horko. Hmm. Ryby nebrali. Ale jako mně přijde, já nevím, já mám třeba úplně hrozný začátek sezóny. a s kýmkoliv se bavím, tak to mají úplně stejně lidi. Nevím, jestli letos je nějaký zvláštní rok, ale každý mi říká, ale to říká úplně každý. Nikdo nemá nic nachytáno. Ale ještě když jsme u toho Slovenska, my když jsme se šli do studia, tak si říkal, že to by možná bylo taky fajn zmínit. Ty si vlastně, ty máš i roční s slovenskou povolenku a říkal si, že prostě tamto rybaření je úplně jiný. Chceš hmm. o tom něco říct? Můžeme jenom tak ve zkratce. Dost dobře nedokážu pochopit a strašně závidím Slovákům, jsem strašně rád, že bydlím na hranicích se Slovenskem, takže to mám kousek. Ale závidím Slovákům, že dravé ryby můžou chytat od 1. června do 15. března. Samozřejmě od 1. ledna do 15. března je musí pouštět. Oficiálně by je snad asi neměli chytat. Je to tam takové složité, mm -hmm. jo, protože ta ryba je hajna, takže sandát by se chytat správně neměl. A, ale chytá se tam dravá ryba od 1. ledna až do 15. března. Pak prakticky mají pouze měsíc pauzu. Můžeš během toho chytat i hlavatky, že? Uh -huh. měsíc, pauza a začíná jim struhová sezóna. Takže chytáš pstruhy a okamžitě 1. června navazuješ. Má to pro mě smysl a divím se tomu, že je tam tolik dravých ryb. Uh -huh. Jsou tam velká jezera, jako je Králová, uh, Slňavá, jako je vodné dělo Žilina, uh, Zemplinská, šíravá a tak dále. Ty ryby tam jsou. Je jich určitě míň. Určitě kdyby jsi, uh, se zeptal třeba člověka, jako je Ivan Fabian, a další kluci, kteří na těch lodích, na těch velkých přehradách tráví spoustu času a mají možnost to hodnotit, co bylo před 10, 15, 20 lety, tak ti řeknou, že ta situace je špatná. Ale já, když přijedu z Česka tam, <laughs> tak, tak to si to užiju a jsem jakoby v ráji. Takže závidím Slovákům a divím se tomu, že ta populace sandátů, štik, sumců a dalších dravých ryb je tam pořád si myslím, že lepší než tady v Česku. A čím si, čím si to třeba vysvětluješ? Myslíš, že tam třeba jako mají menší, jako mý, mý rybářů? Jsem Čech, ale dotknu se Čechů. Myslím si, že Slováci začali trošku víc přemýšlet, a oni ty Slováci to srdíčko tam mají. Trošičku asi víc než my. Nevím, nevím. Je to prostě jenom moje odůvodnění a moje mm. vysvětlení. Takhle se nad tím snažím přemýšlet. Ale samozřejmě na Slovensku je taky spoustu rybářů, kteří tady vydávají je neskutečně za uši. Já nechci stavět Čechy do špatné té negativní pozice a vyzvednout Slováky, Ale prostě já z toho mám takový pocit. Možná to je jenom z toho důvodu, ano, zachytal jsi tam líp, než tady v Česku. Mm. Jo poslední době, takže jsem plný těch dojmů. Ale co slyším mé kamarády, přátelé ze Slovenska, tak prostě oni v tom vladě chytají hezké sandáty. Fakt. Hmm. Hmm. No tak. Uh... Je to třeba dělat takovou kluci na Slovensku asi. asi to nezměníme, Dave. Ne, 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 samozřejmě, že ne, samozřejmě ne. Ale že říkáš teda, že je zajímavý, že tam si prostě zachytáš líp, vlastně máš takový kousíček vik, a zachytáš si tam líp. Ale Michale, když jdeš na tu přívlač, jak, nejradši, jak vláčíš? Protože samozřejmě přívlač má spoustu, řekněme, způsobů, jak je to baví nejvíc? Zase, snažím se to měnit. Mám období, kdy prostě nevezmu ultralight do ruky mm -hmm. a chodím pouze s těžkými nástroji, protože si chci vyházet ten velký záběr a velkou rybu. Nevždy se to podaří, spíš skoro nikdy se to nepodaří a těch velkých ryb je fakt málo. A na mém kontě, třeba letošní sezónu, velká ryba, snad asi žádná. Měl jsem velký osumce na prutu, ale prostě jsem ho nevytáhl. A v loňském roce, jo, v loňském roce to bylo fajn, ale taky se snažím měnit. Prostě když mám náladu, letos jsem se třeba zařekl, že celé léto nebudu chytat gumu a já jsem gumy ještě nechytal. Fakt? Chytám pouze, pouze oblary. To jdeš dost proti proudu, protože bych řekl, že guma, to je dneska modlá, co si budeme povídat. Všichni prostě propad, propad, propad. Já mám mm -hmm. taky třeba strašně rád oblary, a ty jsi ještě, tak to je zajímavý. Takže sem dáte všechno prostě na oblary. Mm. Všechno na oblary. Letos nemám jedinou dravou rybu na gumu. Nebavím se o obstruzích, struhovky. samozřejmě, struhová zahájena, nemohl jsem chybět, Uh, byl jsem na Pstruhovce několikrát, i z toho důvodu, že to nemám úplně blízko. Já nejbližší Pstruhovku mám snad 130 km. Ty vole. Ale jako jedu tam, neřeším to. Jedeš tam. Jedu tam. Já tedy by miluju, jako neřeším benzín, neřeším, kolik to bude stát. Jestli. Prostě chci si to jet užít, tak si to jedu užít, jedu tam na celý den, a nebo tam jedu na dva dny. Ale jinak jsem gumu nechytal. Hmm. A asi dlouho ještě chytat nebudu a začnu, až se voda ochladí. Teď chci být trošku aktivnější. Přece jenom s tím voblarem toho prohážeš daleko víc než s tou gumou. Ano, v kratším časovém horizon to je pravda, horizontu. To je pravda. A rozhodně zajímavý pohled, jsem hrozně rád za něj. Já třeba taky strašně nábožňuji. Hmm. Možná bych řešil moje nejoblíbenější nástroje, ale mám prostě pocit, že dneska všichni brzy jenom gumy hmm. a všichni tak vlastně nic, prostě slov v uzovkách, samozřejmě. Uh, super. Hele, uh, my jsme vlastně probrali, jak si se vlastně, nebo vlastně ani úplně tak ne, jak jsi se dostal k rybaření? Byl jsem pitlák, to jsem ti říkal. To jsi říkal, to tady mimochodem říká jako tu na lidí. Byl jsem pitlák. Pak jsem uh, dostal v šesti letech papíry, nevím, jestli jsem to tehdy v šesti letech dostat mohl nebo nemohl, prostě táta to zařídil uh, s jedním podobným u nás na vsi. Jasně, táta policaj, to chápu. <laughs> a prostě to táta <coughs> zařídil, no a já jsem chodil se strýčkem, s dědečkem, s babičkou, s druhým dědečkem a tak nějak uh, přišel můj devátý rok života, a já už jsem začal být aktivnější. Já jsem vždycky byl huba nevymachaná. Vždycky. Se všema jsem se chtěl bavit, chtěl jsem přinášet nějaký svůj názor a chtěl jsem být mm, součástí diskuzí a konverzací, anebo něčeho součástí. A tehdy mě začalo zajímat, protože jsem si zlomil nohu na základce a měl jsem spoustu času koukat na YouTube. Samozřejmě ryby. No a vyskočili mě tam první liga LRU Přívláč, druhá liga LRU Přívláč, třetí liga, mistrovství republiky. A já jsem se na to tak začal dívat a už tam začaly skákat ty jména a ty lidi, které já dneska moc dobře znám, zažil jsem s nimi spoustu hezkého. No a říkám ty, já bych chtěl na závody. Nejbližší voda, a myslím si, že je celorepublikově známá, je soukromý revír i uh, Jistřabice. Mm -hmm. Možná znáš. Jo. A uh, tam byly závody na pstruhy. Tak říkám, mám já bych chtěl na pstruhy na závody. Tehdy prostě. Uh, peněz nebylo, že jo. A já říkám, mámo, koupíš mi prut? <laughs> no jaký prut? Katana. Katana, každý asi začínal s katanou. A, Livio Naviak. No jasně, jasně. Zelená krabička, šest vystrů, já jsem to měl přesně nakoukané. Šest a přihlásil jsem se na závody. Zvedl jsem telefon. A jak já říkám všem, že můj život je plný náhod a ty náhody mě dovedou k zajímavým lidem, tak i tohle byla velká náhoda. Já jsem chtěl uh, volat na, mě na Telefon pana Vidurka tehdy. To byla strabická modla, školník z místní školy, a on tam byl jeden z garantů. A chtěl jsem volat Vidurka. A zavolal jsem číslo a zvedl to: Dobrý den, Foltinu telefonu. <laughs> a už to bylo. A bylo to tak to je pecké. Bylo to. Já jsem tehdy z nějakých. Ty kecal bych, kolik tam bylo závodníků? Asi 100, možná 100. Vedle mě Marian Mihalka, určitě ten, kdo chytá Trout Areu, znají. na druhé straně Bráňo, myslím, že Pecník a další prostě ikony, horňákovci, jo, ze sportovní přívlače a tak dále, a tak dále. A já jsem skončil 36. Já jsem s toho měl neskutečnou radost. Prostě jsem házel před sebe a vytahoval jsem struhu nějakým způsobem. <laughs> a to si byl pokolikátý třeba na rybách, jako v té době? To já jsem chodil, hele, já jsem chodil každý den, jo, možná, každý druhý jo, jo, den, jo, jsem chodil jo, jo, na ryby, jo. ale to byla moje první přívlač. Jako první ale, závodní přívlač. Já jasný. jsem přívlačy už chytal, ale takovým stylem máma kup mi čtyři kopita od relaxu tehdy. Jasný, jasný, jo, byla bílá, s černým hřbítkem, bílo-červená, medová no, jasný, a jasný, no. já nevím jaká ještě, jasný, jo. Jo. Ne, nezapomenu na svého prvního candáta, který rozhodl o tom, že budu chytat dravce. Na toho nikdy nezapomenu a tento ve mně probudil No a takhle jsem se, takhle byl jsem se velký? do dostal. Byl velký? Po, Povězkl ten zážitek. Nevím, jak byl velký. Nevím, jak byl velký, Bylo, byl listopad, byl jsem na Baťově kanále se strýčkem a můj strýček tehdy uh, měl firmu, dělali okna plastový a chodil s dvoma klukama, s bráchama. Uh, bráši Bodovi, Milana Tybor. Jo, to jsou tam taky jako... Naše místní legendy, o kterých každý ví, oni už tehdy měli neskutečně namakané vybavení. Lesaty, mm -hmm, Šimano mm -hmm. Lesat určitě zná, Vimpauri a nevím, co všechno. Přišli a ty velké tašky prostě plní těch nástrach. A já jsem měl jednu modrou tašku přes ramenou, skáčovou Mikinu, byla mě nehorázná zima. Postavili mě k mostu a řekli: Tady to až na druhou stranu. Ten baťův kanál není širší než 10 metrů, si myslím. V tom místě, kde jsme chytali. No a já jsem po deseti minutách prostě dostal boom ráno od Sandáta, a samozřejmě jsem ho zmasil. No, tak hele dává. Ale kluk každě, musel no, jsem vzít domů, je, já to znám. Neskutečná sláva doma. A uh, nezapomenu na ten záběr. Já přesně vím, kde jsem stál. Přesně vím, jaká byla mlha, jaký byl opar, jak mě byla zima, a ty pocity si pamatuju do teďka. Mm -hmm. Jako nezapomenu na to. Mm -hmm. A tehdy mě to koplo. <laughs> hele, když jsi tady teďka zmínil Šimána Lesa, uh, jak to máš třeba tady s tou teklmání prostě nebo. Uh, s tím vybavením jdeš po tom nejdražším, nebo jak je ti to jedno, myslíš, že je to jedno? Jak to máš s, s tomhletom? Dneska působím jako konzultant firmy Fox, takže používám vybavení firmy Fox, Salmo, Striking a tak dále a tak dále. Jasně. Uh, mám asi všechno vybavení od nich. Měl jsem ty nejlevnější pruty, měl jsem ty nejdražší pruty, nebo mám. Tak, abych si našel nějakou tu svoji cestu, tak, abych dokázal o tom někomu něco říct ale samozřejmě preferuju asi to nejdražší a nejlepší, co na trhu je. Jo? Je to velký rozdíl? Je, je, to, je to pro člověka, který to miluje, který si to chce užít a který chce poznat trošičku víc a hledá v tom nějaký hlubší smysl, tak je v tom obrovský rozdíl. Hmm. Jestli ti dám prut za tisíc korun nebo ti dám prut za třicet tisíc korun. Jasně. Nebavím jasně. se o ručně stavených prutech. vším jsem si prošel. Jo, všim jsem si prošel, ale zase taky musíš brát v potaz to, Jestli na to máš, to je první věc, ano. ale hlavně, jestli to využiješ. Protože za mě koupit si prut za 30 tisíc korun, škudlit na něho dva roky, jo, k tomu na za 20 tisíc korun, škudlit na něho další dva roky a jít pětkrát do roka k vodě. Znám takové rybáře, nebo přijdou i rybáři, kteří prostě na to mají. Jo, ti kluci začali s rybařinou, mají spoustu peněz a on řekne, já chci úplně to nejlepší, ale neví, jak to má používat. A nezná ty rozdíly. Tak je to k něčemu. Já jsem si prošel od toho nejlevnějšího až po to nejdražší, co dnešní jako trh nabízí. Mm, mm, jo, mm. Ale uh, řeknu ti to s naprostým vnitřním klidem, že nejdražší vybavení neznamená, že prostě budeš chytat nejvíce. No jasně. jasně. To v žádném případě spoustu rybářů si to myslí. Jo, ty chytáš, protože máš lepší vybavení. Neříkám, že to lepší vybavení ti nenabídne širší možnosti. To je ono. Citlivost, kvalita, záseky, zdolávání a tak dále. A tak dále. Zase bychom se o tom mohli bavit. Ten podcast by mohl být jenom o prutech, no, ale každý si v tom musí najít to svoje. Já jsem dneska gurmán, kdy se snažím sbírat i nějaké značky, jo. které jsou hodně drahé, používám je a chci je mít doma. Většinou jsou to věci, které jsou neprodejné, jo? protože má to tu svoji hodnotu a udrží si to, ale samozřejmě výjdu s prutem, který má cenu 2000 korun. Jasně, A našel jsem v něm to, co jsem v něm hledal, vyhovuje mi. I třeba z toho důvodu, že třeba jdu na loď, tak si tam nevemu ty nejdražší věci, protože většinou na lodi se jako ten prud hodně omlátí, oťuká. Mm -hmm. Neříkám, že nejdražší vybavení znamená nejvíc ulovený hryb. Vůbec, to je to je jasný. Ale samozřejmě ta pohodlnost, ten komfort určitý samozřejmě ten jinde. Po případě samozřejmě životnost u navijáků, to je jasný. Přesně tak. Snažím se udělat, abych to úplně ukončil, snažím se udělat všeobecný přehled, když za mnou přijde malý kluk, abych věděl, co mu mám doporučit tak, aby si to mohl koupit, aby to mělo nějaký smysl, aby mu to fungovalo. Ale snažím se být i v té kategorii, kdy za mnou přijde fakt jako člověk, který na to ty peníze má a řekne mě, hele, chci to nejlepší, ale zase Uh, nemusí to být nejdražší, ale chci pruty z kategorie nebo na nějaký z kategorií, které jsou fakt jasně, jako dražší. Jasně. Takže chci mu doporučit něco, o čem já jsem vnitřně přesvědčený, že bych s tím sám chytal. Hmm. Nedokázal bych se na sebe dívat s tím, že bych mu řekl, ale tohle to je to nejdražší. Tohle si rozhodně kup bude s tím nejspokojenější, ale vnitřně bych o tom nebyl přesvědčený. Mm, mm, mm. Chápu, chápu. Michale, chci se dostat k jedné zajímavé věci. Ty jsi mi vlastně na sebe prozradil, možná už to tady na kous, nejsem si úplně jistý, že je možná malinko, teďka jsi v takým útlumu, že mm. je možná rybařina malinko přestává bavit. Mm. To jsi mi vlastně psal, čím, čím, si to vysvětluješ, jak to máš? Možná jsem se nachytal už hodně. Jo? Měl jsem sezóny, kdy jsem měl 250, 260, 300 vycházek. A ono konec konců zase znovu, když se podíváte na Michalovo sociální sítě, tak tam máš samozřejmě jako brutální ryby, takže jako je vidět, že si doufám, ještě furt říkám si obrovský nadšenec. Ale tak říkáš teda, že to je trochu jinak. Jsem, jsem, v životní etapě, je mě 25, ale já už se cítím být v životní etapě, kdy musím šlapat trošičku do něčeho jiného, tak abych si třeba po 30 mohl tu rybařinu užívat na 100%, mm -hmm. nemusel řešit prostě 8 hodinové směny, Jasně. na které Jere. jakože nechodím. Ale prostě teďka Cítím, že je nějaké období. Měli jsme tady těžkou dobu, byl tady COVID, přišla válka, a nevím, co všechno. A já jsem se začal na sebe dívat z toho druhého úhlu pohledu, že to, co miluju, musí trošičku stranou. Mm -hmm. Musím vybudovat něco někde jinde mm -hmm. a potom se k tomu můžu na 100% vrátit. Takže jsem teď ve fázi, kdy radši pojedu čtyřikrát nebo pětkrát za rok. Do zahraničí na perfektní výpravu. tam mm -hmm. si tam krásné ryby, než abych tady chodil 200 vycházek, ale 150 z těch vycházek byl neúspěšný. Mm -hmm. já úplně rozumím. Mě to vlastně donutilo trošku přemýšlet, protože jsem já jsem třeba jako celý život byl muzikant ještě mm -hmm. před rokem. A nikdy jsem si neuměl představit, že bych toho nechal. A teď už třeba jako rok muziku nedělám někam jsem se posunul. A já jsem si říkal, myslíš, že třeba je možné, že ti jako, to úplně přestane bavit a přestaneš chytat ryby, nebo že to není možné? Nikdy. ne, Nikdy. Já jsem psal do jednoho časopisu tehdy, to byl myslím Kajman a Radek Filip se mu rozhovor a já jsem říkal, že mi rybařina mnoho vzala, ale mnoho dala a myslím si, že jakoby tím člověkem, jakým jsem dneska, tím uvažováním, přemýšlením, možná tím vnitřním klidem, uh, tak tím mě udělá rybařina. Mm -hmm. Je to něco, co mě vychovávalo? Něco, co mě dalo smysl? A něco, co mě opravdu v životě pomohlo najednou. Takže nikdy na to nezanevřu, že bych vzal prostě klíč, zamknul bych ty dveře a ten klíč bych zahodil tak. někam. Nikdy. To se nestane. V čem ti to pomohlo? V čem mi to pomohlo? Hele, když jsem studoval první lásky, těžké životní situace, rodina a tak dále a tak dále, já jsem nikdy neutíkal k partičkám. Nikdy jsem nechodil ve 15, můžeme se o tom bavit otevřeně, mladí chodí na sídliště, já jsem z vesnice, chodilo se za vesnici do lesa, někam na lavičky, Zkoušeli se ty různé pokušení toho života, alkohol, drogy, cigarety, různé lumpárny. Já jsem na to nikdy nebyl. Mm -hmm. Právě díky tomu, že mě ta rybařina pořád držela u vody. Já jsem byl u vody pryč od veškerého toho dění mm -hmm. a myslím si, že díky tomu jsem tam, kde teďka jsem. Nemyslím v nějaké pozici, co Kavo. se týče práce, financí a tak dále, ale jakoby já jako člověk. Mm -hmm, já mm -hmm. jako osobnost. Bereš rybařinu jako únik takový trošku jako z mm -hmm. reality? Odpočinek mm -hmm. hlavně? Mm -hmm. je, to, je to primárně takhle? Je to odpočinek a jak říkám, rybařina, voda, příroda, vůně, sluchové věmy a vlastně i ty další věmy mi pomáhají se vnitřně sklidnit a když je mi špatně, tak jdu k vodě, nechám to všechno tam, řeka to odnese a já jdu zpátky a jsem prostě zase já. Jasná věc. A co tě ještě baví, kromě rybařiny? Mě kromě rybařiny baví spoustu věcí. Já jsem, když jsem byl malý, tak jsem kromě rybařiny strašně rád modelařil. Mm -hmm. Lítal jsem s RC modelama letadel, jezdil jsem s lodičkama Uh, hraju v cymbálovce, nebo hrál jsem v cymbálovce, tančil jsem. Na který, no jasně. Já to viděl. Tak tam může přejde ta fotka, taky nemůžu okay. udělat. <laughs> dobře, dobře. Uh, nestydím se za to, i když byla kapitola života, kdy jsem se za to trošičku styděl pa? dneska, jo, protože prostě přijdeš do měst jasně. a oni ti říkají, ty chodíš v kroji, ty hraješ na je to trapný, pojď rokovat, dej si ty roztrhané džíny a uh, do dneška nepochopím, proč se lidi kupují roztrhané džíny. Když si koupím jako hezké nové džíny a roztrám si je sám. <laughs> mimochodem. <laughs> a trošku jsem se za to styděl, protože jsem nikdy nezapadal do kolektivu. Jsem extrovert, jsem Aha. strašný extrovert, ale nikdy jsem do toho kolektivu nezapadl a možná je to dobře. Takže uh, muzika, hudba, hraju taky na kytaru, snažím se hrát i na další hudební nástroje, proč můj tatínek je muzikant. Mm -hmm. uh, tak hudbu miluju, mm -hmm. do toho miluju vaření. Já jsem chtěl vařit. Já Je jsem po základní škole, možná na základní škole, jsem přemýšlel nad tím, že budu kuchař. Prostě jsem to miloval. Fak. Jo. Krátký příběh, proč vaření, bylo mě asi šest, chtěl jsem Labradora, neexistovalo, maminka měla přijet z práce, já jsem prostě udělal hranolky, nachystal jsem mi krásnou večeři a myslel jsem si, že bude Labrador. Labrador nebyl, ale tam mě to nějakým způsobem chytlo a od té doby jsem začal vařit. Ale naši mě říkali, vykašli se na to, takže já jsem si udělal zdravku, pak jsem si udělal vysokou pajdu. Co se pajda? Sociální jasný, specializace. Jasný. Takže uh, možná díky tomu mě rybaře, uh, ne rybaření, ale vaření pořád naplňuje, miluju to. Choubě. Teďka o víkendu jsme měli krásnou akci, myslím si, že by mě to uh, nebavilo, kdyby to byla moje profese. Stejně jako kdyby byla moje profese rybaření. Mm, naprosto chápu, naprosto chápu. Jo, byste vlastně měli grilovačku, já jsem koukal ne? jo. Se no, tam, se, tam se tak jako uspokojím po té gastronomické stránce, miluju se dívat na ty lidi, kterým to chutná Jasný. a přijdou řeknou dobrá práce. Je to pro mě možná víc, než kdyby mi dali tisíc korun díčko. Tak to na tebe určitě je hrozně jedou ženský, víc? Takový ty chlapy v té kuchyni, co to umí. Ne, na mě ženský. Já jsem naprosto neatraktivní člověk pro holky. <laughs> já to jako nikdy nevařím, já to neumím, jo, to jo, nebaví. Doma partnerka vaří, vařím já. Uh, každý vaříme něco jiného, máme rádi jídlo oba, ale jak říkám, jsem strašně rád za to, že jsem tomu nepropadl po té profesní stránce. No, tak to bys to no, Jasně. No. <laughs> uh, ty housle ještě vytáhneš nikdy, nebo už, ne, už nefidláš? Uh, hráli jsme teďka v sobotu. Jo, no jasně, ještě. já jsem dovařil a tam byla cymbálovka a já jsem dovařil, vzal jsem si housle, vyprodali jsme úplně všechno, vzal jsem si housle, vzal jsem si štamprou slivovice. A šli jsme hra. Jo, ty pořád. V kroji, no tak to je pecka. Já jsem právě viděl nějakou fotku jako úplný klouček, víš? V kroji prostě malý to máš na To To jsem nedá. Hele, já jsem... To Ne, dobře, tak mi pošle. Ale jo, můžeš mi Že jsem scrolloval, samozřejmě v rámci přípravy, koukám, tak co bych na ně vychytal. Já říkám, je, klouček v kroji, bomba. Hele Michale, pojďme se posunout. Ty se tady už taky nakous, to je prostě téma, který, který tady chci prostě propracovat nejvíc. Cestování za rybama, to, už tady byly mraky lidí, ale je tady jedna zem, je právě ty jsi tady mluvil o Irsku. Mm -hmm. Přišlo mi asi, že jsi takový trošku uh, specialista na Irsko. Ne, kolikrát jsi tam byl? Čtyřikrát. No, tak to už jsi specialista Čtyřikrát. na Irsko, rozhodně. Myslím, že to je tady zem, kterou jsme tady nikdy neprobudali. Na co tam jezdíš? Uh, jezdím tam. Dneska už není primárně ten cíl ryba, ale je to ta kultura, mm. a je to to okolí. Těch jezer a ty nádherná jezera, ty místa. No, ale samozřejmě, to, no. samozřejmě, jezdím tam za rybama. Jedeme tam na ryby a jedeme tam za rybou, která se jmenuje Ferox. Je to druh jezerního obstruha, oni tomu říkají Ferox. Nevím proč Ferox, nikdy jsem potom nepátral, ale je to forma jezerního obstruha, která se dorůstá opravdu velkých rozměrů. A pochopil bys to, anebo lidi, kteří se na tohle dívají a poslouchají to, tak by to pochopili až v momentě, kdyby tu rybu, rybu měli v podběráku anebo v lodi. Nikdy nic podobného si nezažil. Fakt? Tam za to ruku do A v jakém ohledu nebo proč? Dravost té ryby, vůbec příběh, který ti ta ryba dá, vůbec to, jak musíš přemýšlet, bys tu rybu chytil, že tu rybu nechytáme napřívač, k tomu se přiznám. Nechytáme ji například vlač, mm -hmm. takže nejsem ortodoxní vláčka. Mm -hmm. Když na vláčku si tam zachytáš spoustu ryb, které mají tipstruizmy kolem 60 cm, je to bomba zážitek. Jo, Nachytáš tam mraky okounů, velké štiky, lososy, ale opravdu velkého feroxe. Snad jsem o tom ještě nikdy neslyšel a ten můj kamarád, který tam žil 20 let, už letos se s tam odstěhoval, můj průvodce, tak... Ten mi snad taky neříkal asi o nikom, kdo by chytil feroxen nad 90 cm nebo nad 80 cm na přívlač. Mm -hmm. Prostě je to tak inteligentní, tak chytrá ryba, že na přívlači nemáš šanci chytit. A jak chytáte? Trollingem a na velké plotice. Mm -hmm. Nebo na ryby, na lososa. Mm -hmm. Dřív jsme chytali na lososy. Jedeš na lososí farmu, vezmeš si tam lososy, necháš si je uspat, natvrdo uspat. A přivezeš si je, dáváš je do takových speciálních systémků, něco jak je Dravkovič. Mm -hmm. něco podobného, s tím, že z té ryby uděláš woblera, ta ryba pracuje prostě, že ji nerozeznáš. Bláho, to je zajímavé. Je to, neskutečně zajímavé. to, je to teda... neskutečně zajímavé. A za pramičku teda, nebo tam motor, nebo jak to? Neexistuje, to jezero je obrovské, to jezero je něco jako moře. Tam platí prostě podmínky jako na moři. Aha. Tam se ti zvedne vítr. Irsko je země, která je na počasí neskutečně proměnlivá. Mm -hmm. Za den ti tam 10x, 15x prší z 25 stupňů se ti umí udělat 2-3 stupně, kdy z trenek skočíš do zimních kompletů, dáš si je? zpátky to prádlo a máš dvoumetrové vlny, máš nechutné liáky, jsi promočený až na kost a ani to nejlepší oblečení ti tam celý den prostě nevydrží. Nejlepší oblečení z rybářského světa. Jasně. Asi bys musel zabrousit do jachtingu nebo do mm -hmm. nějaké tvrdé turistiky, mm -hmm. abys prostě našel značky které to opravdu celý den ustojí v tom extrémně nechutném počasí jirském. Takže tam prostě motorová loď, trolling a takhle chytáte ty filtrény? Loď s 80 nebo 100 koniovým motorem, 5 a více metrů. Všechno to musí být promyšlené prochytané, uh, a vychytané. Echoloty, přídový motor, prostě musíš na to být připraven. A to si tam vozíš, nebo to tam? Ne, to tam všechno je. To si tam počíš. Všechno to má ten můj kamarád. Jo, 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 jo. jo. No hele, já jsem ale koukal, že jako letos tam chytil pořádnou štiku hodně velkou štíku. To byla hodně pěkné. Uh, hodně velkou štíku. Tímhle způsobem stano... taky nebylo? Ne, vůbec ne. ta byla vyházená. Jeli jsme do štíkové zátoky zase, aby si představil. Ta zátoka je 5x4 km. Plná trávy. Jo, a pak je tam nějaký Aha. svách, nějaká, to to nějaká trasa, kudy kudy cestují lososi a táhnou do těch řek. Uh, nemusím tajit jezero, na kterém jsem já byl, je to jezero Koryb. Je to na západním pobřeží, poblíž Galway. My jsme bydleli, nebo bydlíme v městečku, myslím, že to je městečko, asi to není vesnice, je to město Okterart, které je rybářské, jako všechny okolní městečka na okolí jezera Koryb. A všechno to tam vlastně má ten můj, všechno to tam má ten můj kamarád mm -hmm. připravený. Vyjedeš, jedeš Potřebuješ silnou loď, potřebuješ silný motor, aby ses tam dopravil co nejrychleji, protože jakmile přijdou jakoby špatné počasí, tak prostě s malou pramicí, s lake to jsou takové dlouhé dřevěné lodě, úzké poměrně, no. a jako jakmile přijde vítr 30 za hodinu, tak už to není příjemný. No, to s touhle ne... velkou lodí prostě musí, a musíš právě do těch zátok, kde nefouká, je to v horách. A s touhle velkou lodí dáš 80 za hodinu, ne v pohodě, mm -hmm. jako v větru. Takže velká štíka, přijeli jsme do zátoky a hážeš nástrahy, které váží 300-400 gramů. Mm -hmm. A hážeš je 10 hodin. Takovéhle big baity. Takovéhle big baity. A takhle jsi jí dostal? Takhle jsem ji dostal. Už mě to nebavilo, bolili mě záda, ráno jsme jeli trollovat. Ten trolling taky není úplně nic moc, protože pořád sedíš a rybáři ti řeknou, jak nemůžeš být odpočatý. Vždyť sedíš na lodi, ale na lodi, když sedíš a jsi ve vlnách, tak sám moc dobře víš, že nesedíš a neodpočíváš. Pořád právě. vyvažuješ, Jasně. a pořád ty svaly pracují, takže jsi na, namakaný a samozřejmě nechodíš. Jo, takže z toho byla i nohy. Mm. Takže jsme měli na trolling nebo byli jsme na trollingu a říkáme OK, jdeme na velké štíky. A ten náš průvodce, který je tam 20 let, tak to je zrozná, prostě jak svoje, svoje vlastní boty. A zná místa, kde je štík míň. Metrová štíka v Jirsku není štíka. To je prostě normální. A je jich tam hodně? Moc, strašně moc. 70, mm 80. -hmm. To Prostě jsou to tam malí štíky. Ale jeli jsme do zátoky, kde ta pravděpodobnost ulovení velké štíky je opravdu vysoká, ale musíš na to mít štěstí. No a my jsme házeli, už nás to nebavilo. Ten náš průvodce Emil, který je slovák, ten seděl, s někým pořád telefonoval a jak se na nás tak díval, že jsme byli už fakt unavení, tak. To nějak moc neřešil. Můj kamarád vítě Humpel, který tam se mnou byl už dvakrát, ten se tam hrál s LiveScope a honil tam prostě nějakou štíku. Já jsem říkal, do téhle videohry mě netahej. Pak jsem té videohře propadl taky. Jo, jo jo, mm -hmm. jo, jo. A já jsem si sednul, už mě fakt bolili záda, protože pokud hážeš takhle velké nástrahy, tak není to nic moc. Něco mě řeklo prostě postav se, vem si to a nahoď to úplně někam jinam, než ti on říkal. Já jsem to nahodil úplně kam jinam. straha dopadla. Já jsem dělal tři otočky a přišla taková rána, kterou zase nezapomenu do konce života. Mysleli jsme si, že ta štíka, nebo byli jsme přesvědčeni, že má přes metr. Ona ta štíka měla hrubě přes metr. Úplně jsme ji nezměřili, protože uh, jsme ji nechtěli trápit. Mm -hmm. Evidentně to byla nevytřená jikra. Mm -hmm. A jakmile se ukázala ta štíka v tom obrovském podběráku u lodi, tak Emil řekl: Wow to jsem tu ještě neviděl. Kolik myslíš, že měla? My jsme jí, ty já nevím, možná měla 120. Mm -hmm. možná no byla 120. to nádherná ryba, ale hlavně jako nádherně zbarvená, nádherně stavěná. On říkal, my jsme tu chytili štíky 125, 128 cm, ale ne téhleté muskulatury, téhleté stavby, téhle muskulatury, no. téhle stavby, toho no. zbarvení, protože většinou ty velké štíky bývají dobité. Mají potrhané ocasy a on říkal, pravděpodobně tahle štíka se strašně dlouho nechytla. Víš proč? jakmile Ir chytne štiku, tak v Irsku můžeš zvít štiku do 50 cm. Nad 50 cm musíš pustit. Nekec, Ale ani jeden Ir ti nepustí. Oni zabije a hodí zpátky. Proč? Protože oni si všichni myslí, že ta populace štík jim tam žere lososy, žere jim tam struhy, což může být z části pravda. Samozřejmě štíka si pstruhá lososa vezme. Strašně ráda. Ty štíky se tam nasadily a možná bych kecal, ale v nějakém 19. století, v nějakém 19. století nebo 18. století jsou tam první zmínky o štíkách. Ale dneska ta štíce se tam daří, protože je to čistá voda, zátoky jsou mělké, v létě je to teplá voda a je tam neskutečně velké množství potravy. Losos, pstruh, co si štíka může přát víc. No, jasný, Do samozřejmě. toho jsou tam velké plotice. A ty feroxy, že jo? Asi? Bo ty si nedá? Hele, feroxe asi 80-90. To ne, no, úplně nedá. to ne, no, to ne. Hele, počkej, ten Ir jako chytne třeba. 80 a zabije jí, ho jí zpátky, tak jo, dělej to. Oni tam přímo jezdí elektrikou a vybíjí. Fishery's board, přímo Fishery's board chytají je do sítí a vybíjejí ty štiky. Nekec. Jasně. Ty to jsem netušil. Já jsem se takhle velké štiky bál prostě chytnout, aby ji nějak neublížil, bál jsem se jí dát ten štíčí pod no. hmat, kdyby se mě začala kroutit, protože se mi stalo. A k tomu se taky přiznám, že jsem udělal štíčí hmat a ta štíka byla ještě moc živá, otočila se mi já jsem ji vylomil z kříli. Fakt? Stalo, se, no, Stalo se mi to jedno. Mm -hmm. jo, takže jsem se bál, protože ta štíka byla obrovská a byla plná síly. Jo, takže jsem se jí bál chytnout. Irby vytáhl, dal by po hlavě a hodil by zpátky. Ty byla, to jsem dostal. No. A ty jsi, ty jsi, říkal, že oni tam asi nemusí mít povolenky, věk, ani na tohle. Pouze na lososové chytání, musíš mít jakoby, pouze když jdeš chytat lososy. To je taky zajímavý, ale já se teď říkám, že jako všichni jezdí na, na štíky do Švédska, a teko, dobrý, už jsem pár lidí slyšel Irsko, ale řekl, že to Švédsko je daleko vyhlášenější, ale mně přijde, že by bylo lepší jistě do Irska než ne. k Je daleko vyhlášenější, Švédsko samozřejmě, je to blíž. Možná není Švédsko finančně tak náročné. Jasně, to je asi taky možné. Ono je pravda, že to Irsko, tam ty ceny taky asi jsou jinde, když tam chceš ubytovat, najíst a tak dál. Ale kdybych chtěl bydlet v hotelu, tak tě bude stát noc nějakých 80 euro, 100 euro. Noc. Mm, mm. My jsme tam byli teďka 12 nocí. Hmm. Tak si to spočítej, kolik ti bude stát letenky plus den s průvodcem, že jo? Ten průvodce jeho to živí. Jo, takže den na Bez něj bys si s by tím nemáš, nemáš šanci. Nemáš hmm. šanci. Pokud chceš takhle velké ryby, tak bez průvodce nemáš šanci. To je tak obrovský jezero, že tam bys neměl šanci. Ne. Se ne. hmm. A hlavně, ty, nikdo ti tam nepůjčí tak silnou loď, abys mohl chytat opravdu na 100% v jakýchkoliv je to podmínkách. Toho. Jasně. A pokud ti tam půjčují loď, tak ti tam půjčí nějaký pětikoňák na tom hmm. lakeboutu, což je prakticky jako nic. Takže možná kolem břehu jezdit. Ty nevíš, kde tedy by hledat a hlavně uh, jedeš, jedeš, to jezero je plné ostrovů, ty jedeš si na 20 metrech a najednou prostě si na půlmetrové vodě. Fa. tam loď a končíš. Nekyci. No jasně. Mm -hmm. Náš průvodce nebo všichni ti průvodci, kteří jsou jako echt průvodci a znají to jezero, tak mají nahrané Perfektní mapy v echolotech a ví, kudy můžou a kudy nemůžou jít. Mm -hmm, mm -hmm. Jo, není to tam sranda. Není to prostě, že si vědeš na Lipnu nebo si vědeš na Orlík. a nechci spochybňovat tyhle přehrady, taky jsou náročné. Jo, ale určitě se ti tam nestane, že uprostřed přehrady, kde máš, nebo uprostřed jezera, kde máš 20-30 metrů vody, najednou ti to jde prostě to na skálu, jo. A hned za tou skálou to jde do dalších 20 metrů. Ale vlastně umím si to představit, protože v tom Irsku jsou takový ty jezera, všude kolem ty skály, že jo, ano. ty kameny. Ano, ano. Hm, hm. No, jako já třeba za sebe, kdybych si měl vybrat Švédsko nebo Irsko, tak krajinou je mi asi blíž to Irsko. Líbí se ti to tam, tak proto se tam třeba vracíš? Je to... Miluju hudbu, o tom jsme se bavili. Irská hudba, irský pub, irská party, whisky, San, San, Patrick's Day, whisky. Hele, jednou to zažiješ a Irsko si zamiluješ. Jo? Mhm. Jo? Opravdu. Pokud jsi takový ten srdcař, požitkář, tak si to opravdu užiješ. Takže máš plán se tam vracet? Uh, mám v plánu se tam vracet? Uh, to je otázka. To je otázka, protože uh, já, Emil a Vítěz jsme tři různé osobnosti a my tři chlapi jsme si tak neskutečně sedli, že Irsko už pro nás nemá jenom hodnotu po rybářské stránce, ale i té osobní. Vznikla tam přátelství a prakticky dneska už si nedokážu Irsko s nikým představit, s nikým jiným. Protože Emil se přestěhoval zpátky na Slovensko po 20 letech. A já vlastně asi to Irsko s nikým jiným po té rybářské stránce zažít nechci. Mm -hmm. Po cestovatelské, jo, pojedu tam s kýmkoliv. Strašně rád se tam podívat, se do Dublinu dát si výborný Guinness, dát si výbornou whisky. Pojedeme se podívat na, do Galway, na Cliff of Moher, což jsou útesy vln, možná jste to viděl u mě v příbězích. Jsou to neskutečně nádherná místa. Atlantik a tak dále a tak dále. Ale po rybářské stránce tam asi s nikým už je nechce. A s nimi nemůžeš, nebo jenom se přestěhoval zpátky, že by to bylo složitější věd. Uh, S nimi tam určitě můžu jet. Jenomže Emil se přestěhoval zpátky, začíná tady po 20 letech, kdy nežil uh, na Slovensku, ale žil v Irsku a byl z něho prostě člověk, který se tam perfektně orientuje. Po 20 letech, no, kdy by nedělal tam různé druhé zaměstnání, takže zná to tam. A on 20 let nezná systém, který je tady. Sice jsem jezdil, že ho má tady rodinu. Ale říkal, že z toho má neskutečnou obavu. Takže s Emilem se tam určitě vypravíme. Už jsme to jako nakousli, to téma. A neskutečně se na to těším, ale neumím ti říct, jestli to bude příští rok nebo za deset let. Já vím, že se tam s ním jako na ryby vrátím. Jasně, jasně. Jakou největší rybu jsem tam chytil? Tahle štíka. Štíka byla. Tahle to... Ten top. A samozřejmě měli jsme, měli jsme Feroxy 85, uh, viděl jsem Feroxy přes 90 cm, 82, 88 ale to jsou prostě ryby, které jakmile jí máš v podběráku, tak se ti tak velká nezdá. A nebo u lodě, ale jakmile jí máš v lodi a vezmeš ji do ruky, tak až v tu chvilku jako vidíš, co to je za besty. 80 cm ferox ti překousne anebo překroutí milimetr a půl silný drát. Což je fakt. Otevře ti háčky, zlomí ti háčky, překousne ti 30 cm plotici, jak nic. On prostě přijede a udělá cvak. Překousne tí Fá. Jasně. Takže tohle si myslel, když si říkal nic takového si nezažil. Ne. ne. Že to je tak dravá ryba, teda jakoby silná. Mm -hmm. Má zuby jak štíka. Prostě je to mm -hmm. predátor. Má opravdu velké zuby. Muskulatura a vůbec to, jak se ta ryba chová, to, jak ta ryba vypadá. Každému rybáři bych přál zažít ten moment, kdy bude držet velkého feroxe uprostřed Jirského jezera. A jaký je tvůj největší ferox? Přesně jsme ho nezměřili, ale mám ryby přes 85 cm. Wow. Mám tak takové ryby. To už je zatracené. Ono, taky proč jsme ho přesně nezměřili? Jakmile ho vytáhneš, máš asi půl minuty na to, abys ho vyháčkoval. Uh, ta sestava na lodi musí být perfektně zahraná, protože mnohdy fotíš v metra půl vysokých vlnách. Jeden člověk ovládá loď, jakmile se zdolává, troluješ pořád. Jakmile se zdolává, jeden člověk se stará o zdolávání. A další dva se starají o pruty, které se musí stáhnout. Chytá se na tři pruty. Mm -hmm. Dva jsou planerové, ty jsou vytažené dál od lodi, a jeden je který je přímo pod lodí na takovém speciálním naviáku a olovu mm -hmm. na klipech. Jakmile dostaneš záběr, tak ti to vytrhne z klipu a ta ryba se prostě zasekne a ty ještě přisekáváš motorem. Mm -hmm. Jakmile máš záběr, tak prostě dál se jede, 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 jede. Jo. Dokud se nestáhnou dva pruty, tak se jede, zdoláváš pomalinku. A jakmile jsou vytažené pruty, jakmile je všechno připravené, stahuje se teprve motor. Vytahuje se ryba a jeden člověk podebírá, a další už během toho podebírání si chystá foťák. Musí být loď perfektně nachystaná, všechno zorganizované mm -hmm. na té lodi, tak aby mm -hmm. se nezranil ty. Pracuješ s velkými trojhákama, jsou to dvou nebo tří nulové trojháky, hodně ostré, ale primárně nesmíš ublížit té rybě. Máš 30 na to ji vyfotit a vypustit. Protože spoustu feroxů tam jako takhle zařvalo. Fakt, mm -hmm. Je fakt. Je hodně citlivá ta ryba. Je strašně tohle. citlivá. Mm -hmm. Je strašně mm -hmm. citlivá, ale teďka trošičku odbočím, nechápu, proč Ferox není chráněný. Rapidně jich ubývá, ale můžeš si vzít na hlavu jednoho Feroxa. Takže my si teoreticky můžeme vzít 3, 80, 90 cm ryby denně v tom mm -hmm. mm -hmm. A vzali jste si někdy nějakýho? Nebo se to jako... Nikdy. Nikdy. Ten, můj, ten můj kamarád Emil, ten si Ferox vzal snad třikrát, protože prostě měl to tak hluboko, jo. že jim vykrvácel. To hned poznáš, tu rybu vytáhneš úplně světlo, úplně bílou. Mm -hmm. jo. Mm -hmm. A vzal si ho samozřejmě, ale my jsme si vzali ryby, Vzali jsme si nějakou padesátku, ale to není Ferox. To je prostě jezerní pstruh. Mm -hmm, mm -hmm. Dělali jsme si tataráček. Naškrábaná čerstvá ryba. To, no. to nepopsatelný zážitek zase. Věřím tomu. Když jsme u těch zážitků, jaký je tam máš třeba nejzásadnější zážitek? Je něco, na co nikdy nezapomeneš z Irska? Nějaká taková jedna věc? Po stránce? Někokoliv. Asi na... nezapomenu na pár okamžiků, které se mě vryly do paměti. První je ten, kdy jsem poprvé seděl na lakeboatu, tehdy ještě, a vyjeli jsme na jezero Koryb. Druhý je ten, kdy jsme byli čtyři dny bez záběru, absolutně, že bez záběru, a po čtyřech dnech jsme vytáhli, nebo já jsem vytáhl prvního feroxe, ten měl asi 82 cm. Nastavil jsem laťku hodně vysoko, mm -hmm. sám pro sebe. Mm -hmm. A třetí zážitek, když jsme se teďka, teďka vraceli, Uh, zažili jsme neskutečně nádhernou výpravu, jak po rybářské, tak po té kamarádské a lidské stránce, protože 12 dnů chlapi spolu řešíme různá témata, 12 dnů se prakticky 24 hodin a vraceli jsme se ze severní zátoky, kdy uh, sluníčko zapadalo za, za hory prakticky, za těma horama už byl Atlantik a vůbec tu vůní, ten vzduch, a to všechno, to, to neskutečné přátelství, hmm. tak to je asi třetí nejsilnější okamžik. Věřím tomu, to Irsko opravdu musí být jako nádherný, musím říct, že to je rozhodně jedna ze zemí, kam bych se určitě rád podíval. A to už jsem tady říkal moc krát, když mi tady také lidi vypráví v jakých různých koutech světa, tak uh, tohle by mě určitě taky strašně zajímalo. Doporučuji ti, ti to. Věřím jako tomu. Život je krátký a jestli můžu říct a doporučit nejenom to ale všem rybářům, prostě si ten sen splňte. Jasně, při nejbližší možné příležitosti si ho splňte. A pokud věc. nevíte, jak si ho splnit, tak se prostě někoho zeptejte. Jasně. Můžete napsat mě, můžete napsat i dalším lidem, být trošičku aktivní a říkat a neříkat hele, já nemám kontakty, já nemám známé, já se tam asi vlastně nikdy nedostanu. No, tak prostě zvedni telefon, 21. století social media, někomu napiš. Buď tě pošle, někam, a nebo ti řekne, hele, já ti pomůžu. A minimálně ti doporučím nějaké lidi jasný. a pomůžu ti se tam dostat. Jasně, jasně. Uh, co muškaření, co, co řeky tam místní? Zkoušel? Jsi? Muškařit jsem tam uh, nemuškařil, protože muškaření to je jedna z rybářských rybovných technik, které já absolutně nedávám. Ne, ne. v jakém smyslu? Ne, absolutně to nedávám, nevím. Ne, nevím. Prostě že nebaví, strašně mě to zajímá. Samozřejmě mám muškařské vybavení, občas jdu si zachytat louště na suchou, jo, ale. Mm -mm. Hmm. Zatím ještě ne. Já taky ne. No. Zatím ještě ne a věřím, že do toho přijdu, protože mám takový další target ve svém životě a je to Bolivie, a je to Dorado a tam se chytají na mušku. Měl jsi už už Jo, jasně. Takže asi mě to, to nemine. To víš, to znám všechno. <laughs> asi mě to nemine. Takže k muškaření asi jo. Zkoušel jsem tady muškařit, nešlo mě to, zkoušel jsem chvilku muškařit velké streamry, abych chtěl nějakou štiku, ale samozřejmě víš, že na to muškaření potřebuješ taky hodně prostoru. No jasně, samozřejmě. A na rybníky muškařit prostě nemůžeš žít. Ne, tam ti to někde. Tam te... tam ti to No nedovolí, ne. No jo, možná s Biliboutu nemu začít, no jo, ale tam u nás prakticky tu možnost nemáme. Takže dorádo do rádo do Bolívie, jo. Uh, mám několik uh, cílů. Do Bolívie, do Bolívie, p Peacock Bus, Amazonie. A no samozřejmě tarponí. Peacock Bass, myslím, že to říkala Verča. jo? to říkala Verča. Peacock Bass, já jednoho peacocka doma mám. Já, já jsem říkal, nemůžu do, nemůžu do Amazonie, OK, tak já si tu Amazonii přinesu domů. Takže mám akvária, mám tam malavy, tanganiku, tlamovce a samozřejmě mám i basy, akvárku a mám i právě Peacock Bass. Mm -hmm. Takže mm -hmm. zatím se snažím tu rybu pozorovat, je to neskutečná ryba, ta ryba má 20 cm a jako sežrala by ti půlku ruky, kdyby mohla. Fakt. Nedokážu si tu rybu představit 60-70 cm dlouhou. <laughs> no tak třeba to zažiješ. Doufám, doufám, v to, doufám v to, udělám pro to všechno. A jaké ještě cíle teda? Bolívie, Amazonie? Bolívie, Amazonie, pak samozřejmě uh, Tarponí, Florida, Miami. Jasně, jasně. A hele, byl jsem minulý rok v Karibiku, byli jsme tam na Marliny, chytili jsme nějaký doráda a já prostě se snažím... Teďka trošičku se utlumit a namotivovat se do něčeho, co bude fakt stát za to. Ale víš, jaký je problém? Nemá kdo se mnou věd. Mm -hmm. Já jsem třeba v té pozici, kdy si můžu říct, já pojedu kdykoliv, může kdykoliv, protože nejsem jakoby časově Jestli. na nic vázaný, Obrazně řečeno. Samozřejmě. A finančně to taky zatím nemusím řešit, protože nemám rodinu ještě. A najdi někoho, kde je stejný blázen, že si řekne, OK, tak letíme hele tam do Jižní, Jižní Ameriky a budeme tam prostě týden nebo dva týdny v pralese někde. Zkuskat kušokrvou. <laughs> o tom nepochybuju. <laughs> to je ale zase ještě trošku jiný blázen. Tam vlastně ta posaky není tady. Ta prakticky jenom jenom, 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 cestuje. Máš něco jako před sebou, co ti takhle čeká, kdyby já z třeba letos, jako nějaký výletík, nebo? Vůbec ne. Vůbec neplánují. Vůbec ne, jak jsem ti říkal, budu otvírat novou firmu a veškerá moje pozornost a energie jde, jde do tady tohohle. Jo, o, musím se trošičku sklidnit, ty předchozí léta i, i letošní jaro bylo poměrně divoké a cítím to na sobě, že se potřebuju sklidnit a namotivovat se na ty nové rybářské cíle, mm -hmm. jo, které jsou prostě v zahraničí. Plánoval jsem ještě jedno Maďarsko, ale bohužel to nevíde, protože prostě na to není čas. Mm -hmm. Takže to taky máš tak, že ti prostě lákají nějaký, tady říká spoustu lidí, že lákají nějaký konkrétní ryby někde konkrétně na světě, tak já to třeba vůbec znám. Mě by lákala to zem, ta zem, tak ta příroda, krajina nějak, a tak dále, ta kultura, ale jako, že bych potřeboval chytit nějakou rybu, úplně tak nemám. Jo, jo mě, mě, ty konkrétní ryby lákají. Mě ty mm -hmm. konkrétní ryby lákají a zase je to kvůli tomu adrenalinu, je to kvůli té euforii, kterou jako budu pocitovat z té ryby, tak jak jsem měl jakoby za cíl toho Blackbase. Uh, byl jsem na basech v Itálii, byl jsem na basech nebo jezdím na basy do Maďarska. Zase dneska už tam nejezdím primárně kvůli basům, jezdím tam kvůli těm přátelům a kamarádům a i kvůli těm lidem, kteří jsou kolem té vody, protože to je to jiná mentalita. Jo, v Maďarsku přijdeš prakticky, neznáme se a já tě pozvu na polívku, když jsem Maďar. Sežribáš, rybář, super, a jdou s tebou mluvit. Oni, Fakt? Jako, jo? Jo? oni jo? nerozumí tobě, ty nerozumíš jim, ale oni tě pozvou k sobě domů, nabalí ti 10 kilo uh, nějaký zvěřiny a ty prostě od nich jedeš domů a jsou so, so z přátelé. Maďaři jsou neskutečně vstřícní lidi. Jo? Já jsem tady byl v Maďarsku ale někdy na rybách jsem si přiznal. Vždycky někde jako v nějakých lázních nebo, nebo, na golfu párkrát nějakým hotelu. Takže, mm -hmm. takže, tohle úplně neznám, ale věřím tomu, že Maďarsko tak to je taková meka rybaření v Evropě. Jo. Co si budeme? Určitě. Určitě. Michal, musím se ti zeptat na jednu věc a tady musí padnout. Uh, jsou dvě. Za prvý, tvoje největší ryba, protože tady, nevím, jestli to znáš, vyjede tabulka, soutěž rybomaniaků, jakou? Uh, tak kam se umístíš? Jakou si nejdelší, největší, největší rybu, kde chytil život? Uh, sumec 2,2. 220 cm. Kila? Kolik mu ne, Nevím. Nevím. By voko, nemám vrátek? odat? 60 kilo? Jasně, já si najdu nějakou tabulku. Nemám odat. Na co se chytil? jak je to dlouho? Uh, při té velké vodě. Tři roky, zpátky. Tři tři roky tři. zpátky. Aha, aha. No a pak je druhá otázka, která tady zase musí zaznít, a to by mi řekně, svůj nejzásadnější rybářský zážitek. Je něco, na co nikdy nezapomeneš? Máš takový nějaký jeden uh, point v hlavě? Na co nikdy nezapomenu asi nikdy nezapomenu právě na to, když můj dědeček, který už dneska není mezi náma, ležel v těch modrých jezeďáckých montérkách. Na tom šikmém břehu u toho jezu bylo 40 stupňů, 35 stupňů, 40 stupňů. On byl úplně rudej a já jsem tam byl právě s tím žlutým prutem a s tím tokozem. A pamatuju si prostě, jak jsem měl tu kurku na tom háčku a chytil jsem toho tlouště, který měl 40 cm. Na to, na to prostě nezapomneš. Plně jsem se to tady představil. To byl prostě moment, který ti ovlivnil po zbytek života. Na to nezapomeneš. Stal se s tebe Spoustu nezapomenutelných zážitků mám. Spoustu. Ale tohle byl fakt tak silný zážitek, hmm. Že, hmm. že, když zavřu oči, tak ho vidím. Hmm. Jo? Jak to třeba vidíš, co se týče tvý rybářský budoucnosti? Chyl by si se třeba nějak jako pracovně třeba v tom jako a, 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 angažovat nebo vůbec? Nikdy. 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 Rybářský biznes by ti zkazil to rybaření, Myslím si, a zase se omlouvám těm, které rybařina jako taková. Zase zeptám se tě, trošku to upřesně. Myslíš, rybářský biznis tím, že chodím na ryby, vydělávám prachy? Hmm, třeba, já nevím, e-shop, firmy, ne, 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 vůbec, ne, ne, vůbec, ne, ne. Vůbec. Do tohohle bych nechtěl ani zabředávat. Myslím si, že ty <laughs> se mnou budeš souhlasit. Na Česko máme tady, Sean by ti to řekl, asi jako 10 kg rýže. Tolik... To jasně. Tolik, no jasně. Dokážeš si představit, kolik zraníček je v 10 kg rýže? Tolik je v Česku, e shop To samozřejmě, já vím. Ale to je tady se vším, ale tady je všeho moc. <laughs> tady je všeho moc a ta kupní síla. Já jezdím za kamarádama, kteří si otevřeli rybářské potřeby, a oni mi říkají: Hele, ono to nejde, co máme dělat? Mm, mm, mm. A jim říkám: Nic, zavřete to. to tady no. prostě uh, na tu populaci je toho nadbytek. Yeah, no, Takže yeah. v rybařině já svůj, uh, co se týče pracovní kariéry, svůj cíl žádný nemám, ani nechci mít, protože vím, že jakmile by se to stalo profesí, tak bych. Na ty ryby chodil ještě o to míň, o to míň by mě bavili mm, mm. a o to víc bych se tomu, co na té rybařině miluju, bych se vzdaloval, mm, mm, mm. takže nikdy. My jsme to tady vlastně trošku nakousli po cestě sem, že prostě samozřejmě, když se do toho vleje nějaký biznes, tak je to prostě úplně změní tu rybařinu, já to trošičku jako pocikuju, ale beru to jako součástí věci, že jsem do toho, takže, takže to, ale je, je to přesně, jak říkáš prostě. Možná si to řekneme za pět let. Jo. Jo, jo, jo. Děláš, to, děláš to, děláš to rok, nějaký čas. Rok. Děláš to rok, strašně tě to baví. klobouk dolů před tebou. <laughs> našel z díru na tom trhu, našel z něco, umíš to perfektně odprezentovat. Děkuji. Ale řekneme si to třeba za tři roky, no, vlastně. kdy řekneš, že <laughs> jsem z toho ještě víc wow, a je to víc wow, a nikdy bych to neopustil, ale taky se může stát. Tak, jak já jsem to měl ve spoustě věcech, které jsem jako bezmezně miloval. Dneska ryby nemám na prvním místě. Mm -hmm. Absolutně. Mm -hmm. A možná mě řekneš, dneska už tě chápu, vím, o čem mluvíš. No jasně. No. Jo, jasně. Takže všechno ukáže čas. To si piješ. Doufejme, že to bude pozitivní, že? Doufejme. Michale, my jsme na konci naší YouTube částky, ještě si chvilku pokecáme na Patreonu, ale já vždycky samozřejmě na konci dávám prostor. Můžeme ještě kecat, jak dlouho budeš chtít. Jestli je něco, co bys si chtěl otevřít, nějaký vzkaz lidem, něco, na co si zapomněl a chtěl bys, aby to na tom YouTubeu zaznělo, teď můžeš. A nemusíš to využít samozřejmě. Já bych si jenom strašně přál, aby ta naše rybářská komunita, ať už u vody, nebo hlavně u vody, ale i na, ta, i na těch social media, aby prostě byla víc pospolu. Mně mm. je úplně jedno, jestli jsi kaprač, nebo jestli jsi sumcař, jestli chytáš takový nebo makový, je mi to fakt úplně jedno. Ale mám tě rád, protože máme společné téma, umíme se na to téma bavit a úplně jako nesnáším, jak se poslední dobou uh, na těch sociálních médiích, a taky se to přeneslo k té vodě, uh, přivalila obrovská vlna negativity. Mm. Jo. Jak to držíš, jak to fotíš, vypadáš u toho jako ňouma. Proboha, teď chytáme ryby. Milujeme to, než to. Než. pojďme se podpořit. A trošku mě mrzí a zaráží i to, že se to přenáší hlavně na děti. Hmm. Já jsem otevřel s mým bratrancem u nás na vesnici Rybářský kroužek a slychávám to těch dětí, jo. K tomu že. k se dostaneme na tom patronu, já jsem to s tebou chtěl taky právě probrat, no, ten Rybářský takže kroužek. Prostě chtěl bych všem rybářům z celého srdce popřát, aby u té vody našli klid, aby tam našli to, co hledají, hmm. aby tam chodili. Z toho nejlepšího možného důvodu, tak ano. aby jim bylo dobře. Ano. Aby samozřejmě chytli ty ryby svých snů, ať už je to deseticentimetrová plotice, anebo je to 150-kilový sumec. Jasný, jo, jasný. Ale hlavně bych chtěl všechny poprosit, aby jsme se k sobě chovali prostě s respektem, hmm. střícně, abychom k sobě byli upřímní a abychom na sebe jako neházeli nějakou špínu, protože nikdo nejsme čistí. Jo, každý děláme chyby, ale spíš jako říct, udělal z chybu. Poradím ti, abys tu chybu do budoucna nedělal, ano, ano. ale neukončit to nebo nezatáhnout to do takové fáze, že no tak ty jsi hlupák, blbec hmm. a mnohem hmm. jako ostrější hmm. výrazně. No, to no. víš, ty sociální sítě zkusnou všechno. Já nevím, kolik jsi vyjel, uh, epizod tohoto podcastu, ale vlastně prakticky skoro vždycky, když dávám těm lidem uh, tuhle možnost toho vzkazu nebo otevřít nějaký téma, tak vlastně mluví o tomhle. A si si říkám, tak všichni se na tom schodujeme a stejně potom jdeš prostě do těch skupin a prostě se to tam hejtí jako blázen. Já třeba mám strašně jako nerad, když tam někdo dá, když co vidíš prostě 12 letýho kluka, jo, očividně mrtvá ryba, nebo prostě od nebo něco a přesně a sypem to do něj prostě 40 letý chlapo tam sejme prostě, víš co. Ten kluk úplně na to zanevře, přitom prostě všichni jsme to dělali, že nebo 12. Tak. Přesně tak, přesně tak. Tohle je jedna z mnoha věcí, které mě mrzí. Osobně se mě dotýkají a bohužel s tím nemůžu nic dělat. Jo, a určitě nejsem takový člověk, který by sedl do auta a jel by prostě toho 40 toho týpka zmlátit. To rozhodně ne. Ale prostě nevidím důvod, proč. Každý jsme nějaký, každý máme právo na chybu a notabene ty děti. z něčeho takového osočovat. Já si pamatuju, jak jsem ty 40 cm tlouště, když mě bylo 6 let válat po zemi. No jasně, no. samozřejmě. Samozřejmě. Já bych byl schopný vzít možná, když mi no, já jsem ho taky sebral. Pak no jsem, ho no tata, jsem ho přinesl jsem domů a táta, já jsem přinesl v igelice plné vody a ta říká okamžitě zpátky. Já jsem se přišel pochopit s úlovkem, no. Pak jsme ho šli samozřejmě pustit. doufám, že to rozdýchal, byl v pohodě. Jasně. Ale prostě tohle do té tak rybařiny, tohle do té rybařiny vždycky patřilo kor u těch, kteří začínali, ale rozhodně tam nepatří uh, takovéto nepřátelství a to můžeš vidět i prostě u značek. Ty chytáš raz, dva, tři, on chytáš čtyři, pět, šest, s tebou se nebavíme. To je, dneska, no. to je dneska jako nechutný extrém. Hmm. Nechutný extrém. A víš, vy vy já vždycky říkám, pro boha je to jenom rybařina. Tady to se nebojíme o politice, nebo, nebo já nevím, o ekologii, nebo o něčem, na čem závisí svět, prostě ekonomice. Tohle je jenom nějaký hobby. Jo. Všichni máme stejnou vášeň, tak se pojďme prostě mít rádi, ne? přesně prostě, prostě jak říká, já jsem to z toho do týmu, jsi z toho do týmu. Ale já nemám, já nemám problém s tím, když za mnou někdo přijde k vodě a řekne, hele, ukážeš mi nástroj, tady máš moji tašku. Je to celé tvoje. Ale pak je spoustu lidí, kteří uh, jdou k vodě a mají tam jenom karabinky, podívej se doprava doleva. Ukryjou to před ostatníma, dají to tam a hážou to co nejrychleji, aby to nikdo neviděl. Jo, Když fakt? Se, no jasně, tak to jsem nezažil. No jasně. Jo. Já, já nemám problém komukoli poradit, rád moc rád poradím, moc rád mu pomůžu, ale prostě tohle je další z věcí, které mě. Strašně. Hmm. A konec konců ty, já vlastně to taky můžem zmínit, ty máš jako se sociálními rybářskými sítěmi docela zkušenost, hmm. protože ty jsi taky jeden ze zprávců, můžu to říct, té hmm. skupiny, že jo, rybaření CZ, hmm. je hmm. Nebo jenom rybaření? rybaření, rybaření nebo CZ -ka. CZ -ka. Rybařina, tak pra, pravda, pravda. Takže tam asi to taky musíš nějak občas filtrovat, nebo krokit nebo mažeš tam věci, nebo... Chodí ke mně zprávy, proč jsi mě zablokoval, máš se mnou nějaký problém. Uh, já jsem nikdy nikoho nezablokoval, nikdy nikoho nevyhodil, a nikdy nikomu nesmazal komentář ani příspěvek. Dělají to moderátoři, mm -hmm. kteří jsou tam od toho, a i některý ze zprávců, ale já osobně ne. Takže prosím vás, když mi budete psát, <laughs> tak nepište mě. Já všechny odkazuju odkazuju na moderátory, anebo na někoho jiného, protože já na to teďka nemám absolutně čas a nikdy jsem to nedělal. Jo, samozřejmě, když jsou tam hodně tvrdé narážky, hodně ostré slova, které tam nepatří, protože tam chodí děti. A děti by to tlačí rozhodně neměly. Ano. Jo, měli bychom jim mít příkladem. Tak napíšu klukům, hele, dejte to pryč. Jasně, Ale to se na mě nemůžeš zlobit. Když tam o někom napíšeš, že je to jako kosoštverec a to dítě si to přečte, tak to rozhodně není to morální, není to výchovné ano. a rozhodně to tam nemá co dělat. Ano. A pak se nediv a už vůbec mě nepiš, že proč jsem ti jako smazal nebo proč jsme ti smazali uh, komentář. Rozumím. Kde a má, se máš zmiňo... si toho hodně třeba? Jako... Hodně, strašně fact, moc, strašně fact, moc. Nedokážeš si představit, kolik věcí a že je na denní bázi. Prostě. Je to na denní bázi, lidi se tam blokujou, lidi tam mají doživotní zákazy, prostě se tam na tu stránku nedostanou a já jsem za to rád. Mm -hmm. Protože ta stránka uh, se zrodila z toho důvodu, abychom tam sdíleli spolu hezké zážitky, abychom tam mohli spolu komunikovat. Myslím si, že to je největší social že... media na Facebooku. Myslím si 100%. Je. Jo. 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 Že není větší stránka přes 70 tisíc tis. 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 lidí. Mm. Jo. A já prostě nechci, aby tam... Lidi mezi sebou na sebe házeli špínu, ale spíš chci, aby tam přišel ten nový člověk, aby mu tam někdo poradil, jo, aby tam načerpal inspiraci a nějaké zkušenosti. Mm, mm. Takže, máže se to tam, byly tam různé kauzy, nebudu vzpomínat jednoho nejmenovaného pána, který chytá na člunu, ten nám tam udělal jako neskutečnou paseku. Myslíš, že tam jeden na labíčku chytá na čelunu? Jo, <laughs> je mi to úplně jasný. Je to úplně jasný. Jo, tak to víš, no, tak to byly kauzy. Já tam myslím, že se to trošku uklidnilo, ale, ale uklidnilo, ale byla doba, kdy to bylo fakt hodně divoké. Mm -hmm. Bylo to hodně divoké, a lidi se obraceli na nás. Fakt? Hm. Lidi se obraceli na nás. Proč mu to tam umožňujete, proč mu to dovolte. A ty si to založil? To jsi jeden ne. Z... Ne? Ne, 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 ne. Nezaložil jsem to. Nezaložil jsem to. Já jsem tam přišel a teď ti neřeknu, kolik tam bylo lidí. Ale myslím si, že já jsem do toho nainvestoval spoustu peněz. Mm -hmm. Možná si pamatuješ, že tam probíhaly nějaké soutěže. S různýma partnery. Já si že ne. Nep nepamatuješ si to. Dlouho tam žádná soutěž nebyla. Protože bylo období, kdy já jsem prostě chtěl tu rybařinu vyšroubovat. Chtěl jsem tam dovést co největší množství lidí. Já osobně jsem z toho neměl nikdy absolutně nic. Mm -hmm. Já jsem do toho vždycky jenom investoval vlastní prostředky. Buď to jsem něco sehnal, že mi to ty firmy dali, udělal jsem jim značku, uh, reklamu ano. Jo, na, na, té, na té stránce, a nebo jsem tam prostě dělal soutěže Uh, pro lidi, tak, aby lidi tam prostě něco dostali. Chtěl jsem rozdat věci, i když jsem měl spoustu věcí, které jsem nepoužíval, tak prostě tam byla vždycky ta dobrá myšlenka, ale bohužel se našlo spoustu lidí, kteří si na tom náhodně triko a nevím co. Jasně. Neříkám, že jsem si tam občas, když jsem tu soutěž dělal důležitě sám za sebe, nedal svůj Instagram nebo svůj YouTube. Samozřejmě, že jsem si ho tam dal, jo, protože jsem z toho chtěl jasně, něco mít, jasně, chápu. Jo? ale tam. nikdy mi to nepřineslo ani korunu. Hmm. Tomu věřím, no. No hele, Michale, my budeme doufat, že ta budoucnost nejen na těch sociálních sítích, ale všeobecně v té naší rybářské komunikě bude jenom lepší. Já ti tady předávám takovou symbolickou, symbolický předmět, placka rybomány, to je takový jenom upomínka, Děkuju jako moc. vzpomínka, uh, že jsi tu byl, moc za to děkuji. No a my budeme pokračovat na Patrénu, bylo to moc zajímavý a určitě ještě bude. Uh, Michal Machálek, díky moc, že jsi tu byl. Děkuji. Ahoj. Mně to začalo připadat jako už na jet 500 kilometrů někam, kde se ti zvedne voda, a budeš chytat ryby na louce. nedávno na tvých sociálních sítích a to je fotka s <laughs> Neboj se, schytal jsem si to. Jo? Schytal jsem si to. Teďka jako pravou, pardon, ale já mu ten pohled klidně dám. Podepíšu hmm. tenhle ten názor. Rafana hmm. Rafa na znám a podepíšu to. Hmm. No a tam, tam jsem to vlastně zakončil a zapřísal jsem se, že už se nikdy do závodní rybařiny nevrátím. Já jsem vychoval basy od takovýhle rybičky. Hey, rybománie! Místo pro všechny rybomaniaky